Zkusím se hejbat, schválně si to spadne. Angela. Ach, můj bože. Ne, ten bude řádný vysílačky na to, vole. Přesně tak. Ještě tam dostiš, ty headsety, ty vole. Nemusíš mluvit na vysílačce, když v chatě žádnou nemáš. No bohužel tohle Angel. Angel má strašně nahlas mikrofon. No hlavně od... To je ta kovadlinka, ty vole. Tady, pardon, už jsem zpátky. Ahoj, kucí. Ahoj. Dobrý večer. Halo. A, už se, aha. Tady jsou všude mrtvoly. Asi ticho, už nám je začít. Teprve až začnem. Kurva. Kde to píči. Kláčku, myslím si, že Grams neví ani, že je přihlášený dneska na misi, jo? Online sice, jo, ale... Ne, ne, Gram nestíhá stáhnout ty addony, on přijde nějak v půl. Jo, jeden můj ode mě taky přijde později. On se strašil kloce. Martinu se to týklo. Že by ty speak. Richard už je tady. Ríša. Tam kouká, jako kdyby nás to zavít. Gorilý otec Richard. Tam je knírek tady doma. Poholte si to sak. Toho si prdel, vole. Jak byli za první setový? Soutěž o největší knírek. What? Dneska padl. Ty mě dneska tady vypadají hodně, ale... Ty jo. Taku. Erenda! Ty pičo. Jako budem za chvilku jeden tým. To za chvilku... To za chvilku nezbude nikdo. Pošel za jeden fire tým. Nebo ani to? Co zprávě? Tady ty lidi padají jako rychle, než mi se stačí připojit, jo. Všechno to je jedno. Tak dobrý den, pánové, začneme tím, že uděláme docházku, tak poprosím o ticho, děkuju. Je tady Pecan, vidíte mě kdo? Já, vedle tebe. Super. Vince je tady. Ano. Angelo. Připojuje se. Ghost. Tady. Vojta. Já. Slyším Vojtu. Já tady jsem. Mě to má ozvěn. Dobrý, Vojta tady není. Fresh ne, teď říkal. Já. Nic jste neslyšel, říkal jsem. Tu jsem. Tu jsem. Vojto. Tu jsem. Fresh meat. Tady. Renda. Tady. Filip. Tady. Martinus. Připojuje se. Není. Paty. Jirka. Padlo. Sniper Mart. To zadu. Apollo. Není. Připojuje se. Grams. Není. To je Modi. Kaso. Tady. Pláček. Tady. Ido. Připojuje se. Martello. Ten přijde později o 30 minut. Bugaru. Tu. Lerman. Tady. Pekult. Tady. A Ricky. Tady. Ricky Marty. Lidi, kteří přijdou, tak se na konci mise zaznačí, že tady byli. Asi si dáme briefing a pak si přeházíme týmy, protože hodně lidí se připojuje. Okay. Jo, já si tam do části Real Troubles a mám dostatečně nahlas, slyšíte mě všichni? Jo, dobré. Dobrý. Okay. Takže otevřete si své mapy.
A v minulém díle jsme teda jako, nebo jste utekli z obležení tábora IDAP a s pár dalšíma jednotkama, co byly tady v oblasti, se stáhli sem na tady ten regroup point a Melbourne. Situace je asi následující. Základna Newcastle byla dobita, vzhledem k tomu, že bez vaší pomoci jako nebyl moc kdo by bránil. Zbytek jednotek, co tak nějak přežil, se stáhlo na novou základnu Windsor a na OP Pyle, poblíž tí přístavní základny, kde momentálně jako připravují nějakou obranu. Vzhledem k tomu, že konvojce zdrželi, což nám značně pomohlo se k tomu jako připravit, tam dole nějakou obranu. A nebylo to dost, takže nějaký útok určitě od nich za chvilku očekáváme. Vzhledem k tomu, že jste jako hlavní bojová síla v oblasti momentálně, tak vás budeme potřebovat co nejdřív dostat zpátky do akce. Váš dnešní úkol bude dostat se na opuštěnou základnu, která se nachází nedaleko na východ od nás. Jak se tam dostanete, na vás, mělo by to být co nejdřív. Nejde tady v této oblasti opuštěný základny si zavolat extrakt. Pokusíme se k vám poslat vrtulník co nejdřív. A potom teď vypadnout na OP pile, který budete potom vybránit. Vzhledem k tomu, že momentálně je to křídlo docela odkrytý a mohlo by to být docela problematický, ale když řekneme, ztratíme přístavní základnu, tak ztratíme de facto jakýkoliv možnost potom teď vypadnout. Vzhledem k tomu, že letiště je celkem blízko těm nějakým hlavním frontovým bojům, takže to nebude úplně operativní. Takže jo. Udržet OP pile, než se dostanete z opuštěný základny. To základna je teda opuštěná, to už jsme kontrolovali UAV snímkama, takže to je mělo být všechno v pohodě. Pokud se tam nepřesunuli během nějaký jako hodiny, dvě zpátky, aby to mělo být všechno v pohodě. Po celé oblasti jsou samozřejmě přátelský patroly, jsme momentálně hluboko v nepřátelském území, takže na to bacha. To opuštěnou základu jsme brali z toho důvodu, nejme jak dlouho nám bude trvat sem ten extrakt dostat. Takže tam můžete třeba na nějakou dobu skysnout a je to daleko líp bránitelná pozice než třeba tady. Takže asi tak. Nějaký otázky? Máme jakékoliv informace o pohybu nepřátel nebo ne teda? Víme, že tady všude chole. Okolo chodí patrol, tak všechno. Jo, nic lepšího. Máme nic mapovaný, no. Okay. Nic moc nenapadá, něco, pánové? Ještě možná, jak můžu ještě rychle dodat. Až budete na OP pile, až se tam dostanete, tak tam jenom má sklad munice, tam nějaký už předem vybudovaný opevnění, ale až se tam dostanete, tak to bude hlavně na vás, jak si to tam opevníte, jak celý to křídlo budete držet potom. Taková poznámka, jsem zapomněl. Já mám možná otázečku. Mm-hmm. Víme něco o tom target pointu, musíme před něj jít. Je tam moc jinak mrak, nebo víme, jaký tam jsou jako nějaký jako cíly nepřítele? A na tom checkpointu, co jsme tak nějak zaznamenali, tak je prostě ten most uzavřený. Nikdo přes něj nemůže přejet, je jenom pro armádní účely. Stojí tam několik týpků od řadové armády. Jak je možná dobrý zmínit, žádný milice už se tady nepohybujou prakticky. Zajišťují maximálně nějaký týle, teďka všude tady v oblasti už je řadová armáda s balistickýma vestama a podobnýma volovinkama, ale se připravte, že budete celkem rovným oponentům stát na bojišti teď. Já bych tady poprosil, abys odpověděl celou tu otázku, když už si ji... My si musíme jít přesně checkpoint, aby jsme toho vlastně rozkurvili. Filipe? Nemusíte. Nemusíte? Ok. Škoda. Jo, já jsem to tak pochopil taky jenom. Náhodou. Tak jo. Něco někdo? Na někoho? Já na tebe. Mhm. Uh-huh. A aktuálně mám 8 lidí. Jo, to. Ok. Tak jo, Filipe, asi to můžeš.
Jinak vzhledem k tomu, že se hodně lidí to, ale koukám na to, tak vám je když tak můžu doportit, když budete někde v safe oblasti a až potom okay. Budete na základně, tak určitě. No, jasně. Půjdem. Peč, odfrouti. Tak jo, já teda dopíšu docházku Angela. Tady. Okay, trvalo. Martinus. Jsem tady, mám tu všechny věci. Jirka. Jirka se napoje, ale bude tady. Jirka už to byl, nespadl. A Gramps? Furt chybí. Vido. Tady. Martello. Furt chybí. Podá to na ně. Okay. Chybí tři, to není tak strašný. Případně nemáte Apollo jednoho velitele družstva. Chtěl si to takhle schválit, takže netuším, co s ním chceš udělat. Něco si vymyslím mezi tím. Jirka, já předpokládám, že přijde, až odkažte mu, že je v jeho zájmu, aby do mě šťouchl, že, ho mám zapsat, až tady bude. Jirka už tu byl. No, ale není tady, nebyl. Pardon, spadl, teď se zase připojuje. Je na serveru, měl by být na serveru. Neslyšel jsem ho, aby mě někdy odpověděl na vyvolání docházky. To, jak jsem řekl, nepotřebuju slyšet, jenom potřebuju, nebo... Prostě, ať si Jirka řekne, že ho mám zapsat, jestli má o to zájem. To samý kdokoliv z těch dvou, kdo přijde, kde jsem znal Martel. A Pol, co teda chceš provést se sebou? Já bych to zredukoval čistě na dva fair týmy, na dvě družstva. A jestli chceš, aby jsme se na něco specializovali, tak se mi jedině pro případě, jestli nás chceš jako nějaký flankovací element, tak nemám problém. Jo, tak ti zruším podpůrný tým? Prosím? Podpůrný tým si zrušíš teda? Jo. A podpůrný dá družstvo. Rozdělen okay. To na dvě družstva, na nás okay. A na útok. Okay. Proveď to. Jo. Podle toho, jak chceš. Mhm. V pořádku. Jinak, ale... bylo by dobrý, aby případně zůstal, že jo, kvůli C-tabu ten skript funguje tak, že velitel družstva, ten, kdo je na slotu velitel družstva, tak podle toho se bude přepisovat marker. Takže případně si nechte, když podpůrne družstvo, ale prostě ho předělejte, že jo, nebo ať se přepojí na ten druhý slot. Jo, mezi tím, co jsme tady, tak už mi třikrát crashnul TeamSpeak, vždycky mi s tím zamrzla hra, musel jsem to vypnout přes procesy, ten TeamSpeak, pak se zase hra rozjela, no to fuck. Co mi to taky stalo? Já se updateoval, no. No, tak to děláte na update. Pardon, Apollo Grant by ti měl přijít tak za 5-10 minut z toho Adony, on to nějak nestíhal. Pokládám, že ještě budeme na základně. Potvrzuji. A už je tady. Tak jo, co se plánu týče, nevidím důvod. Vážku, si mikrofon do prdele, prosím. Nevidím důvod plánovat cokoliv jiného, než kde přijít řeku, protože pak prostě půjdem na tu základnu. Já jsem tam do mapy dal jeden marker, co na to říkáte? Velitele, či teď asi? Není to dost daleko? Když si myslím, že to je jako zbytečně nízko. Já bych možná... Navrhněte alternativu. Jsou ty budovy na hovno, ale... No, právě protože tam jsou, je to špatný, že to můžou prostě být za... prostě rozložený kulomety. Tady je vrot zrovna nad tím, ještě když tak. Přesně, no, tam to vypadá. Tady je to hlubší. Ale kudy je to žoutí značky, tak. No jasný, to co nakreslil Martinu, to asi to. Já jsem to chtěl jako, že to je za... No, klidně tady teda. Jako proč se neprokopat přes ten most? Proč jo? Tam. Máme auta nějaký nebo něco, že si to museli vzít sebou? Máme nohy, můžeme kopat. Ne, ale zase je možný, že když potom budeme bránit tu opuštěnou základnu, tak ty lidi, co jsou na checkpointu, se budou stavovat na nás, takže teď, když to vytřískáme, tak bude o pár míň. No. Ona je žena. Vypadný most. Akorát nevíme, co to mají zapevněný postavení. Tak tam můžeme někoho poslat, a potom když tak překročit řeku na západě, nemusíme se stavovat na jich a můžeme jít přes ten sever. Je problém přes ten checkpoint, taky bude rychlejší cesta. Máme tam být co nejdřív. Rychlejší, já nevím, jako je to stejně daleko jak ten brod. Ale okej, tak jo, klidně půjdeme na ten checkpoint. Dobře, jo, no. Teda Apollo vyrazíš o 10 minut dřív a proskoumáš to, když jsi to vymyslel.
takže 40 bude nástup pro Datla a 50 pro Rosomáka. Rozumím. OK. Na power velitel účet. OK, a máte to na mě? Jo, my máme všechny, máme bezvadný, tak se můžete jírovat. OK, tak šupy ty. Jo, Jirko? Šupy hop. Tak, Zamrty to rychle. Tak. Oh, nice. Kdo tam byl vůbec napsaný na inženýra? Troll. Jo. Já jsem mu teď volal dokonce Vinci. No a? Dopadlo. To je vlastně kulometřík. No. Jata. To... Jsem napřený brýle dneska nějak zatažená, tyjo. Pro konečíky to je tam 200... Nevím, možná protože máš gara na sobě. Pro konečíky je to 210, ne? L210. Mám si brát druhý rádio, ne? Nebo? Jo. Já vím. Guess? Výborně. Já si vem krátký, při nehorším si ho naladíš, jo. Výborně. Takže vem si krátký navíc. Problém je s tím updateovaným TeamSpeakem mám já a Jirka, jo. Takže... A já taky, nejsi sám. Jo, hromada lidí dalších. Takže vypínejte přes procesy, když vám zabrzne arma, vypněte přes procesy TeamSpeak a potom ho zapněte. Já budu nosit tohle, to je tak hezký. A už mě to začíná konec s tím hrát, protože je to každý měsíc CCA. Ty vole, to zase někdo vypne, vole, kdo to furt pouští. Píči, copyright. Hrozně, vole, úžasný to je, když to pušíte, vole, s tohle kvalitou. Mám rád banány, prosím. Ještě tak, blok 1, channel 2. Dejte mi check rovnou. Nemůžu dejte. Banány? Máš nějakýho banána? Jdem na check. Got it. Banány, dáme. Bim banány. A další podobné pičovinky. A další podobné pičovinky. Bim banány. Co tam ještě bylo? Prcalinky. Co to byl nejlepší obrázek, ty vole. Nic, kolik máte kilo? 35-15. Tady mám ještě mino. 34-35 mám. Pojďme miláčku. Tady jsem hotový ještě. Je to slyšet. Ne, Killermanovou klávesnici. Killermanova vole mechanika. Dobrý, že mám lopatu. Jo, klidně vem. Já mám jednu lopatu bagnu. Jo, vem tady tak lopaty. Já máme si jméno hledačku? Ty máš... Já si jíš tak od tebe vemu. My jsme jednička. Jo, jedenáctka. Ne, vemte si lopatku. Ve 12 mají to. Jo, dobrám. A klopaty berte. Kucí. Vemte lopaty šicí. Kucí. Mám jít jen dvě. To je mi uprdele. Až tak, jo? Aho. Já na to nemám místo. Já jsem rád, že se mi do bagu vedou. Když tak rozhoď. Máme se už nic nevědět, máme se nedívej. Vejde se k někomu aspoň jeden zásobník. Tak to by se vejde toho dost. 35 kg mám, a sprchit meč. To je to, čo máš, jo vlastně. Já mám tým. A střelec je tady Mr. Filip, co? Tak Filipovi. Filipe, máš tam místo trošku? Jo, Baťo, mám to. Tak mu. Tam, já ti řeknu přesně, jaký je zásobník, prosím tě. Jo, klidně. Já jsem tady. Jo. Ale to... Vojtěchu? Jo, WhatsApp. Máš Easy Tracery? Ven kombinovaný. Toto, tady je nějaký blank, ale já nevím, jestli... Blank jsou slepý, myslím, že. Ven kombinovaný normál. Tam je buď Boxmag, nebo Tracer. Já nevím, ty vole, jestli v tom Boxmagu jsou... No, ne, normálně, ty co máš, mu dej. Tady zase mikro. Tak koukni a... Já mám rychlej krk, já udělám. Boxmag. Právě, ty vole, vůbec nevím. A jaký byl základ v tom? Tyhle ty?
No. Co? To jsou stopovky? A jo, to jsou stopovky. Ty stopovky si beru, oni ti aspoň označí kam střílíš, že jo? Každou pátou ráno pohledím. Jakože mám jeden zásobník, víš co, vemu si jeden zásobník rysu a... Vem nějak mixovaný, no. Udělej si to nějak mixovaný. Yep. Čekaj, že nejsou takový ty... Tak. Stopovky. Jo? Flipe? No? Tak běž do Arsenálu. Tak kde? Au. Kurva. Tady on pokud tam... Tebe, Angela. Tak tam máš 5,56 mm, 200 round boxmark. A jsem naložená ve stanoložená. Jako hezky to padá. Kámo, ale pojď. Ale pro... To je líp asi 5,56, 200 round, třeba jeden tracer boxmark. Pojď se jí tam vejde víc něco. 100 roundovej nebo 200? 200. Vejde si tam jenom jeden. Jestli tam vejde víc jak dva? Tak jdeme jeden tracer a jeden normální boxmark. Jasný. On v sebe, ještě půjde na bejde. No tak, to, ne to stačí. Ještě. Pohoda, díkec. A? Toho dáš. Pohodě, už to máme všechno. Takže můžu vzít ještě jeden. Jdeme radio check. Pět už dýmy radio check. Pět zásobníků stačí, bohatě, 200 rámů. 12 check. Aspoň budete moc běhat. 10, 11 check. Všechny. To je dobře. Jo. Jo, krásně. Jo, what's up? Tak. Jinak v pohodě? Medic check. Ne. Je, já teďka slyším nějaký jiný tým v tom rádiu. Proč máš... Channel 2? Proč máš dvě... Proč máš dvě balistický brýle? Nemám. A ty taky. No, ty nemáš balistický teda. Vojta, dvojitá ochrana. Jo no. Dvoje balistické brýle. Kluci nemá, a Filip radši nemá žádný. Nejvíc no, hraši. Kdyby si mi ty jedny rozbil, tak já jsem druhý. A jo. Be smart. Be smart. Polo. Be smart, ej. Já to věším, co jsem všechno zapomněl. Slyšíte mě? Jo, slyšíme. Koule máš, zbraně máš taky, hlavu taky jako. Koule? Ty jsem měl včera na mysli. Jako koule, jako koule, ne jako koule, jako na zbraně. Jo, aha. Že koule na zbraně musí být tak kolce nepraktický. Pojď, se bereš ještě večer. Počkej vlastně, raz. A to je 100 roundový, co? Třeba mám 3 200 roundový a 1 100 roundový. Je v pohodě, to stačí. Plus ještě vlastně, Filip má, tyhle, super. Tak to budu střílet hodně, pokud budu mít na co střílet. Ne, nebudeš střílet hodně. Ach, jo. Budeš hezky šetřit. Měl jsem si dát radši tři slepý, protože já ne, slepý jako se slepýma, tak s normálníma. To bude jenom... Jo, počkat. Jo, počkat, pokud, hele, pokud nechytneš takzvaně syndrom bububu, tedy střílíš, farmě střílíš jakoby na prázdno, ale střílíš se s ostrýma, tak jako, budeš šetřit. To je vůl. Čo? Ej, už si přicházíte mi do Arsenálu, víte to? Ja, sorry ty vole. Ty jsi chtěl, že jsem vstoupil. A já jsem přistoupil. Ej. A teďka OK. Ej, ne. Teďka? Ne. Ne, ne, tam. Oh, teď přemýšlím, jaký rakyťák. Ne, tady ho tu musíš. No ty americký a jsi hity. Jo, máme raketku, máme. Já jsem rakyťák. Rakyták. A pojďte ještě tak na nástup. Chtěl jsem si vzít enlavku a to váží jak hovado. Ty vole, enlavku neber. Já se tam možná vzít ještě nějaký jiný kulomet, ale nevím. Já si beru tenhle asi. A počkej, on má někdo jiný nástup. Tak pojďte sem. Killerman má třeba jiný, že jo? Killerman už není. Killerman tam, aha, ten tam běhá na místě, a ten má jiný, ten jsem ale se koukal. Ale to má... 240. Jo, to má ten, ne, to je to britská, nevím, co to je za britská. Britský víc. To je, ale vypadá to jako ty vole, kost pro psa. Jo? To je jako kost pro psa, to nebudu brát. Podívej, bych jim házel, ale tak. To zbraň váží jak hovado, jenom jeden ten zásmí, to váží ještě víc jak hovado. No, že? Jsem rád, že jsem se nechal tohleto.
To se jednou chtěl brát, vzal jsem si 4200 ranový a byl jsem plný. Co se tady sereš? Vypadni. Intruder! Vypadni. Ty nepatříš, pryč. Já dělal pětku kostkovou. Intruder! Já jsem chtěl udělat pětku. No tak aspoň ti to pošli. No. Tak to někdo vyfotí. Nevyšťoukni mi nos, jo? Si úplně dole. Nebo on ti udělá anální sondu. No, co sondu, tyhle piercing. Pocituj. Ne! Ne, víš co, jak se jmenuje ten mořský živočich, jak má ty vole ten skurvený roh. To se dílko? Ne, prostě je něco jako delfín, ale má to, má prostě roh. Sportfish. To nebude sportfish, ty. Má roh, je to něco jako delfín, přesvůl, ale to taky. Nevím, jak se to jmenuje. Nevím. To já vůbec nevím, co myslíš ani. Já taky ani nevím, co myslím, ale mám obrázek v hlavě. Má to roh a vypadá to jako delfín. Mutant? Tady někomu někdo klepe na rameno, jsem koukal teďka. Tak, pojďte. A? Ok. A zase. Ahoj. Tam, kde, tam kde se stál? Tam si máme stoupnout. Fedlero sama. Ahoj. Čo? Apollo. Až uvidíme Vincenta. Menčo. Možná jestli je nutá, jo? Kdyby nám jo, já jsem tě neviděl, či mi mnoho do celou dobu. My jsme byli vedle Martinusa. No, co jsi potřeboval? My jsme až 50. A jo vlastně. A to až 50. Když máme 12 minut čas. Máme až 50, máme čas. Já si prosím tě svaš Herkyho. Já si se jdu začnu zlý čvábí. Herky, jsi tu? Jurnáci. Já se jdu uklidit. Násilný naděj, tak nebude... Je počkej, s terorista ba nebyl jedno, máme. To je sirena, to je krása. S dětma se vyjednává nejlíp. S terorista ba nevyjednává. S terorista ba nevyjednává, máme. Dáte už to dítě, mě už to nebaví poslouchat. Vypěte to, tak už umrát. Říkám, kdo se zvedne a domů jedná. Ne, nemám on čeho pod sebou. Pak jenom slyšíš. Arkane? Pak jenom slyšíš ránu z devítky a máš to. Počkej. Myslel jsem na pak. Já jenom vezmu tady toho, hodím ho jinam, jo. Lugaro. On to nejde. Koho? Jo, máme si posrat k tobě, Renzi, jak seš? Tak já jste zastoupení všichni a polo, musíme čekat pár vteřin. Tak pojďte. Oh, někdy lidi mě spadli, takže tak. Tak to. Fuck off. Kdy jste vy? Martinus už je... Jo. A my jsme tady na osnovu. Tady, ok. Tak jo, kterým si pojďte předu. A... Zdát se vím, uděláš si check. A vy do... Ano. Já jsem ale s koláškem. Předu vedle Gramza. No. Tak je na záda. Tak je check. Je v Datlove, ne? Tomu se říká Gírček. Není mi to? Zbraň na sádě. Je to tlouhý. Tak pojď sem. No pojď, pojď. Jdeš tam, tady. Klučičky za hlavu. Ke zdi. Video. Jo, jo. Na záda. Počkej, ale já jsem dvojka. Jo, počkej. Jedno. Ne, zkoušej to, Anjo. To bagaj. Tak tak koukám, tak jsme pěkně křivá řada. Takhle mě střílejte rovně. To bude dobrý, ale... Střílej to rovně, jenom tak gravitace. Nemáš nějak málo nábojů? Říkám, myslím, že 600 je... 800 by měl mít. Já mám ještě... Střílejte tak, jak vám gravitace dovolí. Jo, serte na to. Vystupte z té hrady. Pěkně se to dokážu, že... Ale musela ty chudáky dívat, jak to musí střepět. To je dobrý si sundat. Dobře. Vysmějeme se jim. Základně zakázaný pokud to zrušit na pouli. Proskoumejte, jestli to tam je hezké. But right. Sedneme si k více. Zdrahle, odchodit. Odchodit od těla. Armo? No. Díky. Proč nefunguješ, Armo? Řekni mi to. No, tak nejdřív vytáhnu granát. No. Pak vytáhnu zbraň. A pak až si sednu. Apollo, mám vás taky jako zárce? Wow.
Co tady kouníš s tou anální sondu do prdele, ne, to je hajzl. Tak a ne. Přesně. Víš, to se nepatří, jak jsem ti posílal na Megu ten link, šel ti to stáhnul, nebo si ještě ne? Neskoušel jsem to vůbec. Je to ten první video těch. To je když hraješ krtka, ty má, když to ostatíš trefy, tak zdrhne. Pak uvidíš, bude to... To je, Počkej, bude to kulatý a budeš to mít hřitě a bude to mít pojistku, co to bude? Tak to tam a co to bude vysílat hlavně? No nebude to vysílat nic, bude to vybuchovat. To taky ty, propášnostní vidění. Jak to vymyslel? Já nemám vysílat. Já si přisednu. A je. Vojkár, kud se to převáží? Ne, Eduard, teď tě to zakázal. Nevím, jakou krev, to mi je jedno, asi začnu. Maria, lidi, ty vole. Co se stalo? A co měl? Vlastní vidění. Neměl. Ale měl. Sniper měl. Ty brýle jsou dioptický, ty bebe vidíš určitě. Jako on jde spíš o to, že je mu to zbytečný, než konečně jsem si, že by to zakazoval v tom hýru vyloženě. Ale slyšel jsem, že to je zakázaný v manuálu, že? SOP. Tak tvojí prdel tady fakt nechci mít. Manuál je napsaný, že nebo tvojí zory jsou... Jedním týmem. Stejně jako tlumeče a lasery. To jsem opovaž. Pokud to nepovolí Zeus, je to zakázané. Ale tlumeče jsou pro... Dobrý. Pustí, vole. Hardware. Jiřidla taky. Aha, Iron Sight je pěkný. Musíš házet šutry. Že jo, takže nebudem nosit ani uniformy, protože jsou OP. Brambory budeme házet. Jo, munice je pro pusí. Jo, házíme pejšky, ano. Budeme házet sekery. Ne, já hrazím jo. Pro nich házíš ty zásobníky, prázdný. Nebo prázdnou zbraň celou. Tam máš v těch sumkách narvaný místo zásobníků. Můžeš si naposovat 15 bajonetů. Nebo prázdnou zbraň rovnou můžeš házet. Martinu si představ, jak to dáváš, že to je ružinu, ty vole. Dobrý den, potřeboval bych nafasovat 15 bajonetů a jeden zásobník. Na co zásobník? No nemám kam házet žvíkačky, víš, žvíkaní. Bože. Ty pak uděláte, tak nabiju to a vystřelím, ne? Co? Nabiješ žvíkačky a vystřelím. Ano. Jak to bylo? Alfa bravo, trenky vpravo. Jo. Pěkný reklamá. Hnědá nebo jak to bylo. Pak byla hnědě na konci mám pocit. No hněď, nebo čoko nebo něco. Čoko nebo hněď no. Čoko. Vy větráte, že je tady teplo nebo to nejde zevřít? Ne, my hrajeme. Nevím, to už bylo. My hrajeme krtka. Tady větrá. Ono prý tam. Ty zase. Vojto. No tak. Víš to, co, když větráš ten autismus, když s tou kampongu, tak nepřátelé budou smíchat. Já si ji radši zajistím. Tak to můžeš spíš umřou smíchy, až vás uviděj. Můžu zajít do zůstaje v pane. To je další věc. Já myslím, Mírek tady z kompoundu. Dostane se dneska s neutralizovat nepřítele. To je lepší, člověk si něco vemena držku, ale Člověk jí hodně čokolády, nepřejmě si vyšší maknírek. Angelo, ty se vidíš za to, že nemáš bousy, to si šemak dáváš kolem. Počkej, jak to bylo? Mohamed Džihad. Já vím, že jsme... A proto má rozeplej po kopec. Tam ty bousy opakla. Je takhle, já jsem myslel, že... Darka Jarka, Mohamed Džihad. Angelo, nepolíká, jo, to bude vědět. Chci šemak džungli, tak přetáru si přes sebe sutry ještě. Angelo? Terka Jarka Mohamed Džihad, ty vole. Co děláš s absintem, ty vole? To dělá člověka s absintem Angelo, vylívá ho, protože je hnusný. Ono na sebe masíruje. Angelo má hnusný. Já se koupu vapří. Jarka si ho vždycky dáš tu kapičku na tohle. Vlasta, vole. Já bych si dal třeba si dal Jägermeistera. Arkane, neříkal jsi, že ho zapolíš ten Arkan? Říkal jsi, že zapolíš. Arkane, říkal jsi, že zapolíš ten Arkan? Zapoluješ Arkane. Tam procesu zapalování. Procesu zapalování. Boži. On už mi připadá dost zaslá, máš to tam poslaný. Nechceš už ten nástup, Arkane, než uděláme ten gíriček a tak pojď se vyrazíme. Ještě, abych ti to pípl. Ne. Pí. Arkan já už nebudu pípat, já to kuře vypnu. Arkan koupe absint. Má rád zapálenej teplej absint. Tady jste všichni. To znamená, že se grilluje v absint. Nástup.
Takže stejně budem čekat na datla, až nám řeknou. Normálně na něco slyšel, takže... OP, poser mi nohu, tyvo. Co se ptáš, nebo co? A popravo v trenky prav, trenky vpravo. Co jsi říkal, Vinci? Ne, že proto jsem se ptal na ty body, co jsme včera použili, nebo předčírem. Alfa, bravo, trenky vpravo. Ty mrtvoly Angelo? Tarka Jarka mohla mít žihat. Já tady běhám na rendovi a nemůžu jít na rendovi. Jo, tam jde, jo. Kačmačký večko. Prešmíte. Tak jo, jste všichni? Prešmíte akorát mimo, je na jenom drogách. Tak, Renda, pojď dopředu. Tamhle někdo běží, vole. To je. To není ani s váma, co? Ne. Tak si ho někde vemte, vole. Někde si ho vem, Vinci, kde ti chybí. Já si ho můžu vidět tím sobě. McCall je datel, a jste zrovna vpředu. McCoolte, pojď sem. Jdeš na popravu. McCoolte. Haló, Coolte. Palu. 45. Jsem Colt, haló. Vítám. A ty, pojď. Haló. A Filip. Haló, máte pes? Ne, tak tady gestapo. Já? Hej, Piero. Bože, to zase... Is it a tu Hans? Hello, ich bin Heinz. Já moje spolání a německý jsem příslušník k době zaměstnání. Ich bin Heinz? Já. Namen, von Namen, Gregor, Benžišegevič. To je rasistický Heinz, to dělá jenom kečupy. Neboj máslo. Dělá i bílé věci, pravda. Aaaa. To dělá každý chlap bílý věci. Aaaa. Pokud není černý. To, že jsme každý Heinz. Heinz. Když je černý, tak... Heinz klátě, vole. Ty vole, to je otázka, ale... Ne. Jsme všichni bílí? Ne. Nebo prostě na to dítě z toho nevzdečí rasismus, ale všichni jsme bílí, když se narodí. Technicky nemůžeme říkat, že černoši jsou bílí, protože to, co z nich vychází, je tak, že jsou černí. A není to rasistický kvůli tomu, že z nich vychází taky bílá věc. No právě vidíš, ale každý se kurva, to budu se vypípat z toho. Ale když já vysedu hnědý hovno, a jsem negr? Bože, ty zadeš, vole. Slyšíš mě? To ta černá ta opušťa. Angel, ty jsi normálně filozof. Přesně tak, to řek, tebe opouští černota v těch tak jo, hele. Vince, vole. Když chill, zvuk, tak jsem Aziat. Asi, tak chill. Počkáme ještě minutku a pak se začne pomalu posouvat směrem na ten sever. Beru. Zatím se připravte k nějaké zdi nebo bráně nebo něčemu takovému. Máš žáru. Nějaký důvod, kam se konáme prvně? Asi můžeme na ten opr po sedmi nohu, když už tím směrem. Tak jo, Martin, si pojedete první, takže si potom nějak zaznám. My jsme podpůrný družstvo, ty vole. A u mě je to o jednoho míň, hele. A tak to funguje, šik. Ale tak to je, Martinu si. Proč rušili průzkum? Víme, Vojto, že tebe nepočítá. A nemáme průzkum, choď. Fuck off! Vždycky chodil průzkum. Kurva, proč furt taháte flashbacky, které nevrátují? Dobře, máme už žít! Jdeme k vratům, pojďte k vratům. Kde jsou vrata ty auto, protože jsem se to rozvěděl. Pojď co ne? No. Opé, otevř mi vrata. What war do piči? What war do piči? Jak otvor? Jaký otvor? Otvor na piči! Open the gate! Už? Arkanum odchází do svidáně. Arkanum udělá cestu. Do svidáně, to je vrý komedí. Tak jdeme, jo. OK, standard formation. Go, go, Power Rangers. Go, Power Rangers, ha. Pírat, jo. Angelo? Jak brání, já jo. Tak jdu bez zbraně, co uvidíme. OK, bez zbraně vpřed. Nefunguje. Bez zbraně vpřed. Umíte navázat. Všechno, co máme, i raketomety. Bez zbraně vpřed. Jdeme se do datla. Jo jo. Jdeme vyjednávat mír. Vyjednávám, ne? To je standardní formace. Říká, ne, jak
Proč jdete v zástupu, kurva? No nejdu, tady není prostor. Ale je ty káre. Není, mori. Hele, je ty. Bronz, za 150 kilo. Ty kárečku. Kilo za 150, jdem nějaký bronz chytit, ne? Do piči, 3D keř. Otvor. Otvor. Jaký otvor? Do piči otvor. Prstítka zpomal, dáme jim náskok. Rozumím. Stát. Co? Je. Tak jo, jo, Vinci, držte se z dohledu, jo, ještě. Mečí. Říkal jsi 11 nebo 12? Já jsem si říkal 12, odpověděla ti 11. Ale líbí se mi to. No, sorry, já jsem byl velký smatený 11, co jsem myslel 11. Je to krásné a malý. Aspoň, že to pochopil. Já vždycky slyším tu koncovku nác, tak nevím jako, no. Nepoužívat útoční vořeš hovna a podpůrný vořeš hovna. Jak trochu to tak jo. Jedenáctko, přidej. Kulím... Razer. Kulím jod. To je 12, přicházíme na OP po 7 nohu. Obvykle. Tady desítka, rozumím, vem si nortovou stranu, jedenáctka si tam veme southovou stranu, příjem. 10-11, rozumím. OK, jdeme na OP po 7 nohou, zajímáme southové postavení, tudíž braníme south. Kapi. Southové, zasraný. Tady ten, ne, tady se mi to nelíbí. Ne. 10-11, máme pozici, příjem. Nelíbí, fuck it. A zopakuj? 10-11, zaujímili jsme pozice. 10, to vidím podle batonetu, díky. Pleč. Ej! To! OP, pasar mi na ho! Já ho nemáš, o co mě ho sno? Já se teďka pojel do zbraně. Zbraní nic nemám. Ani pružinku. Tak ji otevři tu zbraň, a možná uvidíš i pružinku. Oh. Tady ten shit už bych nesložil. Au, oh, oni jsou tam enemies. Co? Na tom checkpointu. Wow. Fuck. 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 Fuck it, fuck. No. Kdyby tam bylo něco zázračného, se říct zase nedá. Na jedné straně je zavřený, že jo? Na druhé straně je zavřený. No shit. Ah, ty vole. Tak šupat prsty potřebuju. Jestli tam bude jedno DŠKáčko nebo co, oni to tady mají ty šuliny, nebudu za to rádi. Takže všechno si vole, co je teoreticky má ruský zbraně, nebo spíš sovět, ze sovětské éry. No, DŠKáčko. Dečo. There's a raging fire in my heart tonight. Timu, vyrážíme dál, jdeme směr data na ser, přijem. Data na ser, no proč? Deset jedenáct, rozumím. Okej, okay, jdeme, pohyb. Dám se. Je-li to násilí vůbec nutné? Jo, je. A já se ptám, žít, být či nebýt? Toť otázka. Být či nebýt, žít či nežít? Jako obojí, no. Toť otázka, na kterou já odpověď neznám. Jo, 12, to je desítka, víc na nor, to vlastně voda pla 10, teď my jsme na jednom místě, kde jsme potřebou příjem. A nás zrazu místa, všimně na nord. Jedenáctka, ještě víc na hodl od nás, příjem. 10-11, rozumím. Pojďto, mám jednu hodinu, co jste tam mají, tak beru RPG. What? 12, prosím se najít nějakou pozici, odkud budeš moci střívat, příjem. 12, rozumím, zarážíme momentálně, hledám nějakou pozici, na kterou se budeme přesunovat, příjem. Raging fire in my heart tonight. Jsi šlapnul na minu nebo co? Ne, jsem si máš nějaký nic, jo, něco na zádech a bolí to, jak si. Nerf? Nerf, anebo nic. A 10-11 máme povolení vstupovat do objektu, příjem.
tady jde se zatím ne. Okay. Padá vám Zeus. Ok, tady si to někde zaberte ty pozičky, já ti to nechám tady. To není moc dobrý. No, ne, jako lepší pozi... Já jsem chtěl zalít do toho baráku, no, jenže nemůžem. Že? Jsem chtěl... Vám vyzval na most příjem. Oh! Nord! Zumím, tady je šítka, máme s čemu Nord. Do piči! Hledáme. Všichni OK? Já jsem to dostal. To dostal v boji. Jaj! Já vůbec si nevidím. Ach jo. Jedenáctko, desítka. Máte nějaké vizuál na tom Nordu? Já ti neodpovím. Reloading. Říkáte to do prázdna. Byl jsem oba na tom břehu asi tak trošičku a tím kopcem tak metr, dva metry od té vody. Já ale čekám, kde na to přijdou. Jedenáct, to je desítka, vidím, že tam máte nějaký zraněný, jak jste na tom? Že? Kámo. A jo? Dobrý, Parádko, to je desítka, jedenáctka má spíš velitele role. Zkus nás pokryt, my jdeme pro něj, příjem. Zatleskám ti, Rendo. Ale nemáme vizuál na poslední pozici těch kontaktů, jenom upozorňuju, příjem. Jo. Desítka, to máme, a to ani my. Zavaš mě, a sen na mě. Pohoda. Otočím se tam, on chcípá, tybě. Děkuju. To není přes stromy. Tam není kam, vole. Že tam nemám nějak extra tlustý stromy. Jo, dodělám CPR-ko, běžím. Já se mezi tím proberu, než ty to uděláš. Vojta se na tím probere, on jde po své. Jak se z toho posaru. Dodělám CPR-ko, buď rád. Ach, můj... Co? Taky ty vole, Vojto leží. Jo. No shit. Hej, kde je ten kár, ty vole? 10.11 máme vizuál na datla vstupu na most momentálně, příjem. 10.11 back online. Rozhodně 12, nemám žádný informace o nějakých dalších kratích. Hajzle jeden. Hajzle jeden. Jo, possible. Kuk. Hele. Jsem v polostech. A jak si dej morfin? No, já to vezmu zatím za tebe. Jo. Průzkum bojem. Ne, průzkum bojem radši nebudu dělat. Ura! To ne, ale chtěl jsem tam prcnout granát. Pojde? No, jakože... Přesto se v interaction... A ten trup si můžu dát pouze... Je tady 12, máme vizuál na datla na mostě, píchni si morfin jenom, musíš... Straně, morfin, jsou prostě jako i někce, který se píchají do rukou, a nebo do nohou. Nejčastěji, když máš... Pro 12, desítka, máme i přes most, lady, máme podpoře, dem. A nás rozumí, budeme držet pozici a kraj 2, vy zatím překročte tu řeku, příjem. 10.11, jdeme s váma. OK, pohyb. Rozumím 12, 11, zajmi teda... Hrod, my jdeme za tebou, příjem. 10.11, rozumím. OK, jdeme první. Takže poprosil bych vás klín. 10.11, máme se brodit nebo máme jít přes most, příjem? Přes most. 10.11, rozumím. Nazdar. Krosujem, bacha. Bacha, krosujem, sorry. Jo, sorry, pojde, sorry. Pojde. Procházím. O tohle bych chtěl být v realitě, ty vole, budu si říkat pán. Co myslíš? To je ten kopec, jako. Tak kde je ten most? Za náma.
Není? Vánsko, tady desítka, dotáhni se za náma a za ne, to, počkej, tady někde na začátku toho mostu, přijem. A nás rozumí, jdeme k vám. Ještě mají to. On tam vzá... Prosím, kde je ten most? Simulátor černé obrazovky. Ty pičo, ten vydržel. Jdu se ne, já rozhodně ne. Angelo? Angelo není dobrý, taky bych řekl. Oznam tomu, oznam velitelství, že se nemůžeme dotáhnout na moc, že máme hodně zraněných. To jsem posral, ale jsem to... Ahoj, Gauste. Ahoj, Vojto. Ahoj. Dnes je 11.12, jsme přímo nad váma, po břehu a budeme vás krejt příjem. Tady jde se, oh, sorry. Sítka rozumí, zatáhneme zranitej do té chajdy a zkusíme ošetřit. Já bych tě zatáhl, Vojto, ale já můžu. Tak dotáhnout? Mám ho dotáhnout? Vincej! No? Mám ho dotáhnout? Jo, dotáhněl rovně do té chajdy aspoň nikam. Jo, máš jak ten... Ghost leží, bojujem. Jo. Ghost má priority, je to zdravotník, no chajdy s ním. Angelo, zatáhneme tady do té chajdy. Nemůžu jít, to ryce, proč? Proto tam je Filip. Jo, yeah, sorry, sorry. Puste, čistý prostřel palice, bude to rychlý. Pánsko, tady je desítka, pušni na začátek toho mostu a podporuji aspoň datla. Jste tady 12, chcete po nás, abysme přeplavali tu řeku, příjem? Spíš ji tady přeplujete jenom u nás, tady tu slabou říčku a běžte na začátek toho mostu. Po nás rozumím. Já nevím, 10 minut? Počkej, Vinci. Beru toho, beru Ghosta, já nemůžu jít. No tak ber toho druhýho. No. Nikam nechoď a ber ho rovno. Ok, beru Vojtu, ten ho bude rychlej. Jeden do tři. Ne. Těch 10 minut je max, spíš tak 5. Je, simulátor černé obrazovky dneska. Jo jo. Můžeš chodit? Ale jo. Ne, nemůžu. Ach jo, do piči. Zkusím. No taky dost to dohnáte. Máme jenom 3 zranění, Vojto, jak jsou na tom, jak je na tom zbytek tvých lidí? Guys? Pohoda. Jo, ty máš tady, okej. Ještě 11.12, zajistili jsme druhý břeh a čekáme na vás hned za první svaj příjem. Zem 12, dobrá a 5, drž pozice. Kde je vůbec ten most? Hned tamhle na East Wardams. To je přes větší řeku. Jo. No takže přes řeku jsem jo. Měl jít. Já jsem kokot, fakt. Já se jdu zastřelit. No co? Chceš pomoct? Chci, že jsem nešel přes tu řeku, no, kokot. Já ti klidně pomůžu. Já si dám tohle. To radši ne. Jako můžeš. Put me in the face, please. Kouste, ty vole. Vodu? No, kolik máte zraněných? No, vypadá to, že plus. 1, 2, 3. Má slabý. Dobre, udělám CPR. Vinci, slyšel jsi? Ne, co? Na záda přes most. Na záda přes most? Kde je ten most, jo? Pojď. Ty dál až, tohle to je jen dál. Přes vodu. Tak pojďme se brodit. Tady to mělčí. Nechci! Vem tak na záda a jdeme přes most. Já vezmu Ghosta. Já ho můžu jenom táhnout, takže nemůžu nosit, sorry. Počkej, někdo ho vemte. Tak někdo vemte Vojtu, ne ty vole. Někdo, Vojtu, Filipe, beru ho. Dobrý. Vojto, hlavně si já tě otáhnu. Tak, a kde je most? Na jíst. Přes řeku Kvaj, vole. Trošku jít jíst, tácha jíst, ne? A teď kolotoč uděláme. Jo. Já nechci. Filipe. Dí, přes řeku Kvaj. Já je přes řeku. Most přes řeku Kvaj. A já nechcu. Ale chceš. Já nechci být mokrý. Fuj kurva, to zní tak debilně. Já jsem díky velké buly.
Ježišmarja, tohle se mi nelíbí. Nesu raněný! Stlačit nebudem, dokud nám to neřekne velitel naší chaty. No tak ať vám to řekne. Počkej, sem, do budovy. Haj! Ach jo. Tak ty vole, ale já nemůžu chodit a vy nějaký ne. Ježišmarja, ten moc spadne, Arkane, ne! Lidi, běžte přes ten molot, vy kdo můžete střílet. Setkáme se tam, jo? Vojto, ty tady počkej, ty můžeš chodit. Ok. 12 kavinci, čekáme na povolení překročit ten vás na pomoc za tlovičí. Zostaneme tady uraněný. Máš povolení 12, vyraž. Jdeme, běžte. Můj tým taky jde, běžte. Vinci. Probudím Ghosta a léčíme se. Okay. No. Já budu pod... Ty pičo! Půjď tady. Vojto, Creighton jsou dve. Po nás pálej. Northeast spíš. Ne, Southwest? Ne, Northeast. Southwest tu taky, ale. A jsem přijel dozad, jak jsme běželi sem. Ghosta, ty vole. Před 20, ty vole, tohleto. Já si kouknu teda jako. Hop. Jenže na Southwest vidím úplnou piču. No, to je ono. Už má? Tak, už mu dáme morfínek, dáme mu epin, dáš mu dva medkity, který budou kolesky rychlý, právě jsem měl v sobě jenom dvě díry. No, hele. Už jste mě nechal ještě spínkat, taky dobrý sen se mi zdá. A dej mi mecky rychle. Jaru. Nehybej se. Pusťte mě. Tak. Pusťte mě. No. Ty vole. Pop. No ty jdeš rychle, jo. No. Jsi dostal střepinu nebo co? 3, 2, 1. Já jsem dostal díru do hlavy a díru nohy. Teď. Aj. Dobrý, Vojtu ber na záda, jdem. No. Tak uděláme divadýlko. Dobrý, hned tam budem. Ne. Na záda. Zas. Vrtulníček. Vrtulníček, takzvaně. Andělo, budeme překračovat, jo? Ty vole! No, tak ne. A fakt, simulátor černé obrazy. Vojta to dostal. Vojta, jak jsi se tom? Teď ti neodpovím, sorry. Voj... Tak Vojtu, hned. Hop. Když jsem byl u konce animace, on ho sejmul. Hop. Rychlej, to nejde. Hobluj! Hobluj! To je hajzl. Teď to mi rychle někdo metky, to já už chci chodit. Zatáhně to. Je tu někde nějaké velké obvaziště nebo? 1900, to zrazení ty vole. Lukasa dole, kde? Zdarec, Sparku. Tu ne. Tu ne. Jaká hra už jsem má torčené ve obrazovce, takže to nic moc není vidět. No, no, tak tu si udám obvaziště. Tady je obvaziště, Dosta. No. Vem si jedno z těch, co jsou tam vpravo, ty jsou čerství. Já tu mám ještě... Já jsem taky čerstvej, vole. Jo, tak ten má přednost, ne? Já jsem čerstvej případ. Viděl jsem Gramze, že má Apollo, takže nevím. Sakra. Jo, Apollo je u Gramze, oni jsou přes tu silnici. Až ho jsem donesl taky. Zdravím všichni na streamu. Gramze, jo, jakožto pro. Oni mají medika, ne? Jo, a pomůžu ti s Gramzem. Potvrzu, a... Jak je na tom Killerman? Dávno, hlava, ruka. Hlava, ramena, kolem na palce, kolem na palce. Hlava, ramena, kolem na palce. Já mám ošetrem hlavu. Apollo? Ano? Vy máte medika u sebe, nebo ne? Ne. Já jsem tady. Jo, ty jsi medik, jo takhle. Do something. Jo, dobré, takže já. Hlava, dobrá, ošetrem ruku. Dobrý, taky beru. Jaj. To je takový ten hezký bug, že on má i dvojku, ale stejně mu čekal, aby ho nahodil CPR kamo. Dobrý, začni do něj brát, začni do něj brát krev. Já mu dám morfín. Velká špatná tady. Velká špatná.
Velký špatný. Kolik je těch zraněných, spočítejte to někde, tady živý medic? Tady mám, jo, já jsem medic. Kolik máme KIA? Kouste. Ano. Tady řídí to obvaziště. Já tady řídím to obvaziště. Úžasný. Kolik mám zraněných? Nebyl já. Kaso, sorry. Tady na té pozici máme momentálně 4 zraněných. Na druhé straně máte ještě 3. Já ti to neřeknu. Tak si to nastane nebo něco. Co se mu stalo? Dostal v hlavu. Vy do OK, přesouvám se k dalšímu. Mňamka! Co se mu stalo? Dostal v hlavu. Když jsem bral na záda, tak od někoho dostal v hlavu. Prolotil kluk. Zachránil jsem medikový život. Jistě náhodná kluka, jenom to je simula. Kdo nemá, nechce se nahodit, takže to začíná se. Nemrcosí 20 lidí. Vojto, já jsem mé přejít. Já ti to neřeknu, teďka momentálně ne. Spíš Lugar? Simulátor černé obrazovky. Jak dlouho, Lukaso, zkuseš? Já jsem tady. Jak dlouho odhaduješ? Já potřebuju... No, jako aspoň... Stát, můj tým mě potřebuje. 10-12 minut. OK. Je toho vážně hodně. Kolik jsou tři zatím? To je ještě bez medkitů, jako. Tady některý lidi. Tři jsou jenom teda. Tady na té straně, oh, ale jste říkal, že jsou ještě na druhé. No, nejde mu CPR-ko. Prostě dávám mu CPR-ko a žádný půst. No, ale dám, no to já si dělám, taky musím dát kolikátku má klasu? Dávaj furt, no. Ghoste, kolikátku má klasu? Nic, on je úplně v pohodě, já jsem mu dával metky. Tak to je, ono to občas buguje na té dvojce, no. Tak, teďka jdu někoho postřílet. I'm back online, guys. On má akorát, no. Počkej. No, proto zbudil kůlka, napravo tě vás skrz budu. Počkejte, daj mi mecky, to já jdu. Ale než je tady medici, nebo si taky... Prosím tě na zade a někde vystřelil skrz budu. Tak kdo tady má sebru v baráku? Tak to je ještě dobrý, že jako nestratil kraft, to mají docela kliku jako. Akorát CPRku nejde, třikrát vyšlo. To je normální. Blijeď, Martinu. To CPRku děláš 30krát jako. Lukaso? Ano? Kdo je ještě doma? Ghoste, hele, Ghoste, kde seš? Dávám Lukas, Vojtovi medky. Hele, ano. Na druhé straně té silnice by měly být další zranění, tak se tam potom posuně a vyřeším tam toho zaziště. Máme tlačit vinci. Kam? Ty vole, na co jsem se chtěl zrovna zeptat? Vojto, koukám se. Ghoste, jak rychle. Ještě kousek a mám medkit. Potvrzuji, vypadá to tak. Ty. Jedna. Auf Wiedersehen. Jo. To je desítka. Ještě někdy přes cestu půjsou. Zauste. Přes ten druhý most. Na mě, hoši, na mě. A potom zůstaňte. Už můžeme vyrazit rovnou. Jdem. Neřeji na mě, já ti velím. Kam máme jít? Vystáváme. Kam přes most? Já bych tam nechodil. No, já mám mrtvýho veletela. Dobře, jsi v pohodě. Koho? Martin v pohodě, Martin. Zde. Nice. No, úspěšně zvednutí a to nejsem medic. Ty vole! Sorry. To střílí. Dejte nám nějaký prostor, abysme měli kam si sednout, jo. Někdo vystřelil? Jdete tu cestu, kde směru najít. Dobře, jste si tam zabít. Já řeču. Vojto? Jo, jo. Yes. Překročte ten druhý most a budete nám krejt boky, north a south. Rozeberte si to 2 a 2, budeme někde uprostřed, uděláme tam nový obvaz ještě. Jaký je druhý most? Vinci, jaký je druhý most, myslíš? Ten druhý most tady. Nemůže, on... Já mu dělám metky, to je... Jsem přesvědčený, jsme ještě nešli. V případě, Lukaso, dotáhni zase pak na nás, koláčky... Jo, ty myslíš... Vojta, pojď! No, ten druhý most hned před námi! Jo, jo, já jsem úplně zmatený. Tak, na mě. Jdem. Já nechám takhle. Tak, doufám, že nikdo teď nespadne z mostu. Doufám, že nespadne ten most sám. Nešlo, bez randa. Máme i první? Tak o mě klidně půjdem. Jo, všem týmům desítka, máme změnu plánu, máme vyrazit rovnou na tu základnu, 12, vyber trasu nějak přes les mimo tu pozemní komunikaci, příjem. Rozumí, dejte mi moment. Okej, tak
tady do toho. Do trávy vpřed. No, zaraž to tady někde. Angelo, pojď. Nebo, Ghoste? Ano. Ty jsi vléčil toho? Nekrvácí tady někdo krvácí lidi. Já jsem v pohodě. Je tady 12, cesta je načaknutá. Můžeme vyrazit, příjem. Ne? 12, to je desítka. Máme prý vyrazit po té černý čáře, víc na northeast a pak se tam teprve stočit. Příjem. Náska rozumí. Ty od toho bodce, co tady v tom. A můžete vyrazit. Kirusy, kdože ti chybí ještě? Máš všechny nebo ještě si tě léčíte? Máš všechny, tak vyraz. OK, let's go. Šup šup, na smrti, čau. Drátko, tady desítka, budeme nějaký vrážet. Ahoj. Ahoj. Tak jo, můj tým jdem. My jsme tady celou dobu. OK. Start! Ura! Ura! A bacha, ajíčka, slyšej, jo? To by se k nám přidali. To bych neřek. Oni zařeš ura, pak za Stalina, pak za rodinu, tak možná určitě. Dobrý, já jsem si musel vzhledit. Tarka Jarka, Mohamed Džihad. Tarka Jarka. Je, bravo. Kontakt jíst, ber to ze sautu. Rozumím, jdeme. OK, jdeme obíhat. Tohle to není zdravý. Není no, ale musíme. Plním své mé rozkazy. Kápu. 10-11 check far, jsme tam. Pozor, blízko. Krásku desítka, marker 9.00, předběžná pozice přítele, příjem. Rozumím, jdeme tam. OK, roztáhnout, hoši. Rojnice nebo salakní? Rojnice. To tady desítka zpomala, opatrně. Rozumím. Tak jo, 12, desítka, stav lidí. To je 12, moment. OK, zkontrolujte to tady. OK. Nechoďte někam daleko. To je 12, momentálním stavu nemoc bude schopný příjem. 12, drž pozici, jdeme tam s zdravotníkem. A už to řeší, všemocný pecan. Dobrý, stejně tam jdeme se zdravotníkem. 10-11 na markeru, 10-0-0 čisto, nic tady nevidíme, příjem. Rozumím, Vojto, tak držte pozice. Rozumím, OK, držte pozice. Seberte stromy, to je naše krytí. Greenpeace by brečo, že do toho budeme sepát kulky. Ale Greenpeace mi uprdele teďka. To mě jsou celoročně. Tam jsou úplně půl století jedno. Hej, fresh meat. No, nekrcej, fresh meat. Máme kulomet. Kulemiot, ty. Tam rýšť. 10-11, přišel nám kulomet, příjem. Tady 10, to nás slyším. Sermi nohu. Opí po sermi nohu.
Nekoukejte jenom slepě do jednoho místa, čekujte strany záda. Jo, 11, 10, všichni jsou v pohodě, vyrážíme dál. 10, 11, rozumím, máme to jíst, příjem. Zavřený, já se uzavírej. Rozumím. Vacha, naši přicházej. Pani Maju. Pani Maju, co ty skazal? Já paní máš, co ty zkazal? Já, I mean, da. Spíš se nám vyhybáte. Ok, jdeme za nima. Když přeješ hovno, stále je to hovno. Žil jsem s AVM4CZ. Když si myslíš, že to hovno, je stále hovno. A je to stejně furt hovno. A tak se žil, co chce dělat ruská armáda. A co, povídej. 72 starý chce předat na moderní 92, jakože ještě modernější, jak má teďka. Jakože, ou. Oh. Já, oh wait, teď té 90ky jsou postavený na té 72. Nejďo? Jako já nevím, co by na to chtěli modernizovat. My máme, víc je smutný, že ta T90 je zastaralější, jak naše 72M40Z, jo? No to je to smutnější na tom. A teď úplně vidím nějakýho rusofila. Vaše tanky jsou overpower, hlavně armata. Armata, prosím tě, armatu už prodali. Ne, armaty mají 100 kusů a viděl jsi v porovnání s 90kou. To je hovno. Armata je obrovský vagón, nemá to absolutně žádný průzory, akorát teplý kamery. Teď jo? Vítej v armatě. To není tank, Dorice, to nemůže, jak to je se něco jako úplně slepej, že? To je něco jako mouse v Kubince. V Kubince a v Berlíně, já? No v Kubince. Na Berlíně, na severu Berlína, tak. Na severu od Berlín. Na. Tam je mouse? To by taky no, Němci mají jednoho s funkčním vybavením a Rusáci mají s vybavením, ale nefunkčím. Mm-hmm. Nebo jak to mám říct, prostě koukejte, nevybavení. Koukejte i dozad, jo? No jo. Oh. Ježišmarja. Odkud to znám, kurva? Vietnam. Yes. Je to připácelý jako Vietnam. Samá džungle. No, ve Vietnamu. Ve Vietnamu je to víc džungle. Vietnam je větší džungle, bych si dovolil říct. Někdo? Jo, slyšíme tě. Ah, nice, teďka jsem si spavnu. Jsem menší problémky. Já vím, net. Kde? A kde jsi teďka? Your position. Psal jsem si o port, ale zatím nic. A takže se tak čestě slyšíme, ty vole. Jako, jste kde? My jsme v džungli. Jste v džungli. Okej, stát. Na 046 041, se vás můžeš najít. Vest. Jo, vidím vás na mapě. Vezmi si vest, Rendo, Filip strany. Filip okay. Strany, stranu a záda. Jo. Máš co dělat, co druhu. Jo, no. Dobrá. Řekni mu, ať tě portne tečka. Říká to celkem v klidu. Povím, tak nejde na server. Já už jsem tam. Kdeže jsi? Já mu myslím, že byly baterky, něco baví. Páně, do toho, ne? Do toho. Adminoid. Jo, ty jsi furt. Ne, kurva, Rendo.
No. Dobrý, vyměnil jsem si sluchátka. Baterky. Jo. Protože mám bezdrátový a strašně rychle se mi vybíjejí. Aha, to já nemám. Já mám USB. Já jsem měl dřív, ale já jsem jich měl asi 10. 5 jsem jich asi přejezdil. Z toho 4 mi přejezdil ze hra. A další jsem mi utrhl kabely. Oh. Ale nemám dát poslat message přes... Ale mám dát poslat message přes to, ne? Jo, tam. Co myslíš? Co myslíš? Normálního ping mě zeuse. Má Zetko. Jak Zetko? Má zmáčný Z. Aby si pingnul Zeuse. Jak kdyby si chtěl jít do Zeus modu. Tak co se tady píše? Majo, zaspamuj tím, že chceš k nám. Potřebujeme chatu. Já mě píš, že toho napsat do globálu, že chci potom. Tři postupy zamíření, jo? Odtáhni kryt, odtáhni druhý kryt, zamíř a vystřel. To odkud čteš? Zadělá ty obrázky, tyhle. Zmáčky. Okay. Si čteš obrázky, jo? Obrázkové čtení, říkáš. Čtí se obrázku. Všem tím, mám pokračovat. A hlavně a zvuka jsou taky obrázky. Já se tě dám, co rozumím. Na rosomáky dnes, ne za rosomáky. Na, ne. Pohyb. To nás vyrazilo. Kapi. Oh, that's open. Oh, хорошо. Filipe. Ano. Pohyb. Yep. Už ubegáme. Ty jsi zapomněl, myslí. Pane se. Jsou to až moc, že jo? Ah, nice! Nice, dělej, dotáhni. 10-11, máme kilometr... Máme kilometr sebe. Hra, sady 10, to nás řeším, jak dlouho tentokrát, příjem. East, wow. I don't know. Hra, desítka, zmenši trošku rozestup, ať jsi ve formaci, příjem. Rozumím. Tak kam se ženeme? Zmenšujeme trošku rozestup. Hello, kamarád. Nice, hello, nice. Ach, konečně si vole, fuj. Co jsi měl, co si hodil počet, že mikrovalky nebo co? Ne, já jsem byl pěkný kořot. Já jsem totiž altavnul lehký armu, což je největší píčovina, co můžeš udělat. Ne, když máš Borderless. Teď se mi to seklo, jak jsem to restartoval. No a pak mě to nešlo zapnout, protože ten Steam prostě, když se mu vždycky zapíná požívač, tak ten Steam musí nejdřív vypnout a pak to zapnout, ale přes správce úloh. Jo, jo. To máš za počítač, mi řekni. Počítač. No to není všechno. Fajn, že já jsem za to vypnul, ale ne přes správce úloh. Takže pak jsem vlastně zapnul ten launcher a zkoušel jsem zapnout tu armu a nešlo mi to. Tak jsem se nasral a udělal jsem největší pičovinu, co jsem mohl. Kopnul. A což bylo, že jsem z toho launcheru tam jako by dal pryč to URL-ko. A teď jsi v píči. A jsem to zapnul a úplně se to posralo. Z to posral. Jsem chtěl hrát na trailu, nebo teda na Discordu, jestli tam někdo nepsal, jak to opravit a nechci si to našel. Jsi mi měl říct, abych ti to možná poslal, já mám ještě launcher spuštěný teďka. Já mám zapnutý Google, tam na tom asi 40 stránek. Tak ty jsi magor, ne? Ty máš výpočetní stanici, ne? Ty vole. A běží mi to na krásných 48 FPS. Já mám OBS, to mi stačí. A jdu na 60. To je takový dobrý... launcher. Mám dal pokračovat. To je dobrý pocit. Nevím.
Tell me. Já to tady desítka, jestli kvůli tobě budeme muset zpomalit, tak udávím jeho studu příjem. Double time. Dáme tam nic nebude, začíná mi to pípat, krap. To je v pohodě, ta, ale něco mi tady pípat. Bacha, má tady nestřežená bomba, krap. Jako je to nedíko. To by zrovna zařil. Pípám. Ale já jsem si to uvědomil, až jsi to bouflu. Pěkně mi to pípá, co to je. A to bylo fakt sekunda předtím, než to bouklo. To jsem to viděl. Vydával pozor, abych do toho nenabudl. Ty, něco mi tady pípá, jenom křáp. Já už nemůžu běhat. Jo, zpomalujeme. Já už jsem dávno. Kolik máš kilo? 30. No, to je akorát. Mám 37. Moje to zastav, asi bychom mohli, protože mi se fakt dostáhli. Nemůžem zastav. Bratko, tady desítka, dostal jsem upřesnění, máme na tu základnu zautočit ze severu, takže přizpůsobány, kapkandu už takový jsou, ale pro jistotu příjem. Kapku jsou a rozumím. Filipus? Co? Pokračujte dál. Všechno mysnu. Je jednu přestřelku. Tím, co jsem tady nebyl, co se stalo? Filipe, double control. Jo, dobrá. No, aby ti to neubíralo staminu. Jo, zapnu. Pamatuj na to. Jo. Stamina je tvůj největší nepřítel. Jo. To se střílelo? Kdy? No, trochu. Jedno Dčkáčko na uvazíku, nějak nic moc. A to bylo, kudy jste teda přišli? Kudy jste teda přišli? Checkpoint. Přes ten most. No jste. Jo, okay. Trošku najíst, pojďte. OK. Pak jinak jsem ještě dělal medika, protože mi když jsem raketomečík zvedl jsem asi 3 nebo 4 lidi. Počkej, co jste měl nějaký problémy, asi ne? Hej, hoši, doleva trošku. Mě tam přinesl, tak jsem mu je zvedl, no. Takhle. Já jsem byl zrovna... Nebo... jsem to zrovna tam nějak opravoval. A slyšel jsem někoho, jak tam říká. Hele, tady ještě někdo žije? A vůbec se nevěděl, co se dělo. Nějaký problémky jsem si myslel. No, spadlo na... jich tam potom ještě dost. Kámo, Ghost mě zvedal z podlahy, ne? A zrovna v tu chvíli... mi přiletěla rána, normálně. Do mě přiletěla rána při té animaci. To je pěkný. To je pěkný, hej. Chytil jsem ji prostě krásnou. No já jsem dostal jako jednu... A 4 jsem zvedl, tyhle. To tam na tom přechodu bylo tak špatný, nebo co? No tam jako... Tam bylo celkem zakopaný, když to řeknu. Plus jedno Dčkáčko, který bylo vyřazený okamžitě, v svým podstatě. To je 12, jsme na místě, tady na pozici, kterou bych nazval výchozí. Ten 12 je nějaký výhled na tu základnu, příjem. Potrzuju a už se jdu podívat, co tam na nás čeká. Rozumím, 11, zastav navést na přibližně stejný úrovni, příjem. 10, 11, rozumím. A ještě si na chvilku potom odběhnu, bude to fakt rychlovka. Opakuj. Když si odběhnu na chvilku, že to bude rychlovka. Jo. Když tak tě tady necháme na pospas o divočině. Oh, tady to už okay. Jsem... 12 opuštěná základna vyloženě vypadá, že je opuštěná, ale jestli to třeba zaminovali při ústupu nebo něco, nevím. Okej, okay, zaberte pozice tady, já si odběhnu na chvilku. Opakuj začátek. Já mám North East. Že opuštěná základna v skutku vypadá opuštěně, příjem. Mikros. Rozumím. Angelo, máme tam naběhnout? Tak jo, 12, 11, útok na tu základnu, opatrně. 12 rozumí, přiblížíme se.
10, předpokládáme, tam není nepřátelský kontakt. Vidím, jak tam všichni naběhnou, přípnou a pak tam až přijde my pěkně, dopředu. Takhle to fungovalo nějak na mojí první misi, co jsem byl. Oni to tam šli vyčistit, dodatelský, úplně dodatelský tým tam naběhl, já tam naběhl a střítal 4 granáty. To je dobrý. A pak se ještě odpálím svojí vlastní minou. No, tak to už čekám na sebe jako. Jestli teď nás back online, jdeme vpřed. A ještě jednou toho, taky hovádě dňáka, který nakládal miny. Okej, sorry, jsem zpátky. Jdeme! Minomety? A je to tady. Přijelo jako něco špatného. Jo, to byly minomety. Takže jsme neslyšeli pískat. A nebo to bylo 155. Zazujeme miny, koupil jsem to pěkně od Jirky nebo od koho, kdo na to šlápl. Bacha, miny. Jsou tu někde miny. OK, mají první? Ne, pomocnou minu hledačku fakt nepotřebuji. Takže bych to chytl já, když tak, že? Počkej, já ještě udělám tohle. Doufám, že tady nebudou taky ty hovaďáčky malinký, ty trojnožky, nebo ty... Aj. To zastavte ten postup, jsou tam miny, říkám. Raněný! Ach jo, fakt, já se budu posrat. A dobrý, pohoda. Jo, v pohodě, akorát Trenda asi není v pohodě. Jak to, jo, ne, pojď. To píči. Ježiš, to je v prdeli. Jako, ať se kam... Já taky jsem v piči, jako slušně. Ještě mi dva? I tak po ty vole, ale ten je všude, Trenda. Pod kopec, běžte. Jdeme, že jo? Ne, dobrý, no, dobrý. Jo, no, se. Dobrý, já jsem v pohodě, akorát jsem na sračky. No sranda, jak říká, že doufá, že tady nic nebude, no boom. Hala, on se nezve? Co je? Neumírej! Fuck me! Jasně, tam žádná mina nebyla, ty vole. 10 tady 12, budem potřebovat medikaci. Já jsem svůj výbuch miny přežil, ale sniper je na tom už. Za první! Odpálíme se! No. Já jsem říkal, že si dám radši odstup, abych nebouchnul s nima, co se stane, ty vole, bouchnul dva. Tak hra, a tady to mám jako zavázat, jo? Tak ty pičo, to je... Ježiš, to se mi tak líbilo. Trhmíte, přišliš první. Ej, jak to ty celý dřív, od na hory jsem to... Filipe? Upřímně, když šlap na minu, tak už nežiju. Nohu, levou mi nohu zaškrť a pravou ruku. Ty v pohodě, Vojtěchu? Potřebuju ty... Chceš krtidlo? Já mám, ale potřebuju si dát... Potřebuju v obaze. Já se dám na to... Ty žlutý, vem žlutý. Já přesto to dělám úplně všechno. Já se toho pojebu. Teďka ti budu na levou ruku, ti budu vám. Já si prcnu mezi tím morfin. Já tě obvážu, sklidu. Trup. Jo, ano. Udělám. Jako, já jsem si chtěl dotáhnout na lineu přesnou, ale jako, nečekal jsem, že budou už až tady. Přitom tam žádná nebyla, ty vole. Já jsem taky nic neviděl. Vá, řízená od Zeuse. Já mám. Máš tě, mám. Koši, jestli máte bandáže, to pravo? Vojto, tví lidi, ta pravá, tu... Potřebujete zdravotníky, dotáhněte sem. Jako hele, jsme žijí naživu, jenom já a Renda potřebujeme dovázat. Dobrá. Já nemůžu chodit, ty asi budete kulhat, ne? Ještě teď šupaj, vej. Já mám rád, že chceš. Hej, kluku. Zavaž mi, no. Kolik jsem na tebe dal ještě těch lastiáků? Hodně. Já už nemám, to už budou poslední. Vojto, je tam ještě jedno. Mina? Ne, vedle toho ještě jedna mina. Jo, jasný, ty vole, ty žijí minulečky. Hej, nechceš mám, přestat krvácet? Já jsem jak se bez trávy, takže nic vidím, víš. Okej, mi někdo odjíval. Taky zneškodně. Počkej. A já asi, já jsem dělal bandáž. Ty nemáš, ty vole, to byla ta největší chyba. Tam jsou další dvě. Já jsem ji třeba vůbec neviděl, a to mám travu na low. Já si dám pryč škrtidlo.
Za co jsem komu co udělal dneska, fakt? Všem to jebe, vole, moje debilita. To mám za to, že jsem utopil 4 koťátka nebo co? Počkej, já jsem vlastně zvedl. Já už tam bandáže do prdele. Lugaru, můžeš? Vojto, bandáže. Jo, to pozvi. Ty kluci, krošičku nějak. Potřebuju to, do vás. 12 místa bez mincu, označený krví naše vlastně. Dále teču. Já jsem si myslím, že jsem to krát nevzal. Jo, jenom, jenom se dovážu, příjem. Dobrý, dobrý. Pohodě. Hlavu mi vem, hlavu vem, hlavu vem. Dobrá, ho, máš pohodě. Dobrý, dobrý, ne, srto. No vlastně ne, mě se moc nechce jít. Tak hlavu mám ještě, tak. Tak nějaký spotřebuji. Já jsem vydal i moje škrtidla. To jsem. Já ti vrátím, když tak. Ne, já jsem v pohodě, to já ne. Já mám zajíček, keze, tlakové. Jako já nechci jít tady přes to. Já jsem udal všechny svoje. Máš na škodňací svaru? Haha, myslíš? Hovno. Taky ne, ty taky nemáš. Ne. Ok, tak já se s tom budu. Upřímně nechci se mít přes to pole. Tak jdi okolo. Můžu odstranit škrtidla? Já už nemám. Já ti dám, počkej, jak ti... bude v podě. Já ti dám do baťů. To dělej. Okej. Jo, tak nedám, protože mám jenom dvě. Jdeme, jdeme. Ne, Sarto. Druhou máš. Šte blázen. Sarto. Tak já jdu poslední, běž? Nemám, já jsem se. Jo, dobrá. Hej, pojďte za medikem. My půjdeme za vám. Pojďte mu poběžme, protože asi běhat mám. Já budu kopírovat jejich trasu, ty to se mi nelíbí. Jo, jdem zase. Tak já klidně půjdu před tebe. Kopíruj jejich trasu, Filipe, plus. Nechci ztratit dalšího. Já bych dal dopředu ty, které už jsou zranění, aby jsme nezranili další. Postradatelný už tam dáme, ne? Expandables. Bude potom velit, ať to ti zničí tank. Počkej. Bojka jsem já, takže to mě jedno. Tím tvým kulometem bys... Je, kdo z vás šopnu na minu? Já. Good luck. Tak počkej, já tě tady A to jsem měl vypnutou trávu, já jsem fakt čurák. Jo. Vlastně jo. Drž hubu. Vlastně no. Počkej, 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 stůj, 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 bej to. Ajoj. Vám dá preč mít čerstvý maslo. Aby se náhodou nedal ty mině. Já to desítka. Ne, sorry, 12 to desítka, zatím tím budete sami. Nějaký zásob, jak je nemůžu být. 12 rozumí. Tady nevím, jestli ale prémi obejít na nějak na... Počkej, to jsou Freshmeat, to jsou škrtila od Freshmeata, Freshmeata. Ale jestli by je dáš, tak... Vem si je, vem si je. Vem si je. 10-12, budem potřebovat medika, mám tu dva lidi, co nemůžou běhat. Puste? Ano. Asi píchnu morf. Tak, plus... Jo, ber si, ber si. Plus morfin. Já si pak taky vezmu nějaký, jo. Zbytek 11, co může chodit, zraněný na zára. Jo, jo, hnedka jdu na to. Ty mu dáváš medky? Dávám mu ten krev. Já se vemu 4 ban... Podívám se, že... Uber ho, 11 veme, ať my jsme bojeschopný. Filipe, proč míte, každý vemte jednoho, ale... Dobre, nikdo ho vemte. Já ho vezmu. A to mi vem merendu. Pojď na moje ramena. On potřebuje taky krev. Renda potřebuje taky krev. Vezmeme ho do bunkru. Prosím vás. Doufám, že nešlápnu na minu. Já jsem 12, já asi taky budu potřebovat medika, jelikož zákon mě obdaroval hromadou aluzí, příjem. Ale ne. Zajistíme to tam, už tam jdeme. Nepřišly zprávy. Jdem, jdem, jdem. Ty vole, fresh meete. Nezahouzuj ho, není to pytel hoven. Já spadám. Padám. Dobrý, já si to dojdu. Padnu se. Nespadnul. Ale píše mi to nepřijatý zprávy, něco můžu dělat. Dobrý, já ho vezmu. Čapni, dobrý, já půjdu. Jaj, bože můj. Proč mi to dělaj? Arma ho troluje. Ty jsi troll. Ty jsi taky troll. Ty jsi blbec. Ty taky. Takže tenhle klan je pro něj nebyl. Ale mina. Ale mina. Na tím už mě nevyděsíš. Ne, fresh meat. Vypni team speak. Mina.
Vidíš tam nějakou? No, na to stupil, kde? Tady takhle... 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 You filthy! Mám na parek čistý bunkr, budu tě na vždycky zrkat jenom hlavu. Tak kolik už ten máš někde u vás ještě? Ach, ty vole. Tady, pojď vzít. Ach, vy bože, ne. Půjde pod nás, tady. Mám ho tam zahodit. Tak pojď sem, tady ošetříme. Jo, můžeš, mě to je jedno. Tak ho rodělej a pak sem, ty vole, mám pocit, že nám někdo prdnul zase. Jsou tu míny, paní v základě. Ale střepina, prosím dolů, já si chci lehnout. Ale, vy jste dole? Děkuju. Já jsem tady 12. Je možné, že šlapnutí na tu minu věci, ale pro základnu s minometem, že tu někdo je. Já se už nemám čím obvězat ani zaškrtit. Já taky nic nemám. No už to potřebujeme tě tady rychle. Ren, tak zostáv, Marte. Jau! Běž dovnitř. Kutululu. Kurva. Ty máš jenom hlavu? Já mám všetko. Hrudník. Jdu pro i prdel. Tak? Už len hrudník a nohy mám. Go ste dělej. Angelo, hrdina. Ja sa doplazím do toho krytu a spom. Oh, ne. Je to minomet padá. Môžeš ešte v tej plechovej boude, už to nechám. Ja sa tam klidne doplazím. Tady v tej plechovej boude. Takže ho pozdravujem. Tady sem. Tak to je druhý metky, co mám na sobě? Tady, desítka pro všechny, na Androidu, marker 9, break. 9.29, obvaziště, tahejte, jsem zraněný, příjem. To jsou minomety? Jo. Já bych řekl, že to je možná něco silnějšího. Tak tohle už jsou minomety. Jau. Já se radši jdu plazit. Tak kde je ten medic? Pojď to, jak se tom? Já se můžu jenom plazit. Kde se, jestli chceš to tam být nejšet? Já se tam doplazím. Dolů, tam uděláme ovoce ještě nový. Je tam větší, ale už je tam... Dobrý, já se doplazím. To je psychické vydírání toto. Ne, opáš se na mě šahat. Jsem žížala, nevidíš mě. Rosomák znamená, že někomu jdeš do prdele. Já tě otáhnu. Ne, ser to, dobrý, já se doplazím. Jak se plazím? Já jsem žížela. 31, jo? Počkej. I found the faster way. Tak já se mým divákům dělá špatně. Lidi, douste, dávej metky ty hlavně. Sniper má Jirka, potřebuje met... Já potřebuji, máš někoho bez kopního? Jirko, za mé sil, obvezi. Prosím? Dívaj se na mé... Družstvo a na člověka, který je, ano, bude skupný. Takže všichni jsou na sračku, koukám. Vojto? Já? Ty máš dva lidi? Jo, dva. Vojtěj no. Vem a ať jdou hlídat nějaký perimetr. Vinci mám bude schopný kulometníka. I don't know. Tady Baty stojí vedle tebe, můžeš mu zkuste... Počkej. To je náš vrtulník. To je náš. Náš vrtulník, kdo by zavolal vrtulník na základu, na kterou padají minomety. A Arka. To byl náš. I don't know. Já patřím medevak. To bude na dlouho. Mělo by to trošku RPčko, vidí Ghosta. Jasné. Já si se... Jako připravit nebo něco, tady to mě zajímá. To je medevak, ale no? Nevím, my ho nepotřebujeme s tím. Tamhle je asi náš odvoz. Tam, tady. Jako těch chodících. Musíme jako dostat pryč, že jo? Že? Tady z toho důvodu, aby já mohl vyzvednout. Tak ho pokrejte asi. Neřekl vůbec nic o tom. Pokrejte no. South, zkuste pokrejte nějak South. Pokrejte na... Rozumím. Vinci, poslal jsem je krejt South.
Jo, dobrý. Má to udělaný bunkr. Černý. Ty vole, bacha, kouže to ten žebu. Asi černý. A do píče. Ninja je zraněnej. Ne, zase? Kde je zraněnej? Já vím, trošku spadnu za jo, nožička. Víci zase? Máte někdo nějaký volný, skurvený, v obvaze? To, to ještě nebudu brát těch 30 radši. Tam už nejdu. Tam ani nechceš. Jak dlouho ještě? Takže to plejem bunkr vole londýnský z druhé světové války, ne? No shit, ještě chybí metro. No já s tím, jak já to beru v tak asi možná... Bomb shelter. Jak si můžu stáhnout víc na ves, když máme zraněný? Jestli spadne minomet tady přes tu hlavu. Kolik máme zraněných? Jirka už bude mít skoro metky, pak ho dám ještě někomu. Takhle, jestli potřebuji, že bychom vzali ambulanci do helikoptery, která bude odlítat, tak ano, zvládneme to. Do helikoptery ne, máme vzít Arkanovi, tam jestli bude ten transport potom. Ale okay, beru Sniper Marta, Martinusy, ber Vojtu. Užiješ si se mnou. Ještě s tebou flaknu voze. Dobrý, dobrý. A já se ti zatočím. Helikoptera. Tak jo, SCP Foundation. Emíš, zavolejte Emíš 6. Vinci? Ano? Nevíš, jestli potom bude nějaké doplnění zasu? No, mělo by tam být, jdem. Tak jo, jdeme. Run for your life. Jirko? Nemáme co? Zachraň se, Martine. Yeah, sorry, tyč. Jestli chytím ránu, tak se poseru. Nechytíš ránu, já tě... To je v pohodě, mám je, jako v tom domečku, Vojto? No, ty vole. Kůka, která tě simula do hlavy? Ty vole. Já sdílím s tebou staminu, jo? A dechám za tebe, ty vole. Jo. Já se... Jakože, ubírá mi to staminu, jak mě neseš. Nejsem tlustej. To je baterka? Jo. Tak hlavně ne tady, prosím. Mám pocit, že tam je VTR-ko, jako, nechci nic říkat. Proč jsme nemohli zůstat tam, kde jsme byli jako... Vojto, potřebujeme nějaký posily na Northwest, pojďte tam ty svých dva lidi. Guys, k nám Northwest, na Northwest běžte, Northwest. Rozumím, běžíme. A budeme potřebovat raketu. Už tam letěj. Zavaž mi ruku. Já chci ven. Zavaž mi ruku, zatím. Já chci ven, tady to se mi nelíbí. Ticho. Ven můžeš až po dvou týdnech, co budeš ležet. Fuck off. Máme tu baterku, zkuste ji zničit. Dobrý den. North, North, West, zkus najít. Dobrý, mrtva. Díky. Kouste, já si vezmu pár bandáží, když jsem to... Ne, neber mu. Mám málo. Odčuju medika. To vy kárové, zasraný. A to se jenom spadlo z toho, jo? Každá mi se Ender. Tak to zastřel. Jak blízko? Na levo blízko. Já nevidím, vole. Počkej, já to kocí jsou ještě jedno, ne? Fuck off. Dobré, sniper, jsi v pohodě. Počkej, to je UI ve švédský kamufláži? Wow. I don't know, what is this? Víš, jak se dostalo? Slyšel jsem zákop, jo? Ne, počkej, to je jihovětnamský. Oni je malo velmi tak. Je vás to tak veľa. No, protože někdo rozkazal, Martino, si počet lidí, který nepotřebují metky. Jsme tu furt pod palbou. Počet lidí, který nepotřebují metky, se zeptej medika, máš tady pohodě. Na celém. Ale svých lidí tak kušu ven. Já jsem v pohodě, tak počkej, kdo potřebuje metky z mých lidí? Já, no to vlastně já jsem od tebe. Ty už máš celý dobrý tým, ne, Martinusy? Jo, tak my jsme celý dobrý podle všeho. Tady by stačil jeden kolik hele, máme nějaký další kryt tamhle? Ne, nemáme. Jdeš pohodně. Nemůžu chodit. Hele, vem si nějaký jiný bunkr, než tady ten, kde ošetřujeme víc, a tady není moc lidí. Mhm. Mluvím se nějaký jiný zkrátka. Vinci? Ano? Proč jsme se přesunuli sem a nezastali tam? Brzy tak bude asi přistávat, já nevím. Je takhle. No, landing zone. Potom jsou víc než tady, jako. Tam zebry v klidu. Landing zone coming in. Hej, Martino, si budeme nastupovat. 8. Jo, to už mi došlo, jsme na cestě. Tak mi ho dáš helikoptéře. Vojtu na záda, jo? Ne, ať mi ho, no, já se tam dojdu. Taky? Jo, ale já to schytal první od té baterky. Jdeme devak nebo co?
Idem. Ne, to je prostě transport. Jo. Vojto, mám tě vzít? Ne, ser to. Tak za mnou ne, berte to. Dolem, tam je další východ. Kolem. To ser, budete nastoupený. Jdu. Jo, žijem pecan, trochu. Jo, tě, se ti celou dobu hlásím. Tak... Tebe, paralimpy, já ne. Jsem teďka mluvil na tebe, tak... Nope. Mluvím na tebe, mluvím. Jo, to už jo. A čo, vidíš tam ještě něco? Ne, jo. Chrop, nastupujte. Ajde. No, hašte se, nastoupený. Přehu 12 in. Fuck off. Fuck off. A někdo mě trefil tak dobře tou jednou kulkou, že jsem to dostal do... 11 in. To, co to je low FPS? Hráte. Bylo tady místo. Johnny. Poprosil bych vás někoho o medkit. Medkit? Davaj. Jsem in. Máte jezdenu? Jo. Dávám metr. Všichni jsou ve vnitř, Všichni? Já nevím, my guess. Prosím tě, Rostov. Leď. To tady není nic jenom tam metr. Výborně jsme všichni. Uvidíme, až se budeme stalovat na Androidu. Já mám takovej... Ne, dobře, že jsem si myslel, že trefili zadní rotor. No, už jsem si myslel, že děláme vrtulníček. Ve vrtulníček, jo. Vrtulníček. Vrtulníčku, leď! Nepadej hlavně. Kdybychom mu teď poslali, tak dali na pomerač, tak se letěl. Vyletěl před něm. Tak tak by umřel na předávkování vitamínem C. Dobrý, Martin, si dávám ti ten rostr. Pane, kdo mu volný ruce ohledně metry tu? Jak natáhnu tu ruku do té uličky a ten medic to tam píchá z druhé strany. Musím to stvrdit. Já ale to je padlo, fala. Já sedím přímo naproti ním, no to se mi nelíbí. No, to zamchaný, neboj. Co je chytře, pak má nové brýle. Z toho jsem jako pro zápal, to bylo hlava příjem. Medici sedí naproti těm dveřím. Ne, že medici sedí naproti těm dveřím, ale medici sedí naproti průzkumnému týmu, ve kterém jsem i já. Horor, horor, kopc. Ten člověk, který dneska šlápil na mě. Já. Ano, keby se tam nejbyš první. Ne, to je v pohodě, však si byl přímo za mnou, nahlásil jsi mi tu minu, já jsem zastavil a potom se na ní šlápl teprve. Všechno bylo podle protokolu, kde to bylo, já už jsem byl na té míně, když mi zahlásil, já jsem to nevěděl, tak jsem si kleknul, takhle jsem zvedl levou ruku, jakože hold, prostě signál pro družstvo, a jak jsem zvedl tu levou ruku, tak jsem shiftnul prostě tu svoji váhu, že jo, na té míně, mina udělala boom, jsem se proletěl zpátky k družstvu. Já jsem pro tebe nemuseli tam. No mě kdo já si to úplně představuju, sniper pojď. Mina! Ne, to bylo prostě já. Mina, stůjte. Dobrý, dva, držte hubu a budete vysedat, vole. A pozor, pilot je bohužel člověk. Šest král, no. Když je pilot jediný. Neotevěrejte tu zadní lampu, ty vole. Pojď to fotí, jak malý děti, vole. No? Super. Koko? Co to? Wood? OK. To se děláš. OK? Dobré, no. Dobrý, já neumím okay, chodit. Medic plus. Děkujeme, Jerry. Zajím uniformaci. Díky. Děkujeme, very much. A jako ty jsi zpátky? Ahoj. Ahoj. 10-13 máme kulovec zase zpátky. Kam jste spadli? Já jsem na northeastu tady toho opevnění a můžeme daka. A rovnou mi dej ten. A jako zkus zaso, protože já jsem pomalu na suchu už. No tak to jsme v píči, no. Boží tu rouru.
Nevím, jak je na tom Lukasa, ale jako já začínám jako mít nouzi o věci. Pozor, nechoďte mě do cesty. Nechoďte mě do cesty. Týmom, desítka, severozápad, očekáváme tam kontakt, příjem. 10-14, rozumím. Já mám služit, jak velkou, asi tu největší. Jo. Jeste! Northwest. Já jsem na Northeastu od compoundu. Pos. Stát se! Northwestu, sorry. Jdi normálně na Northwest. A, dobré, tady. Já nemám nic už, ty vole. Prosím tě, stopni si za mě. Počkej, to bylo na mě nebo ne? Na tebe. Ježíš, to je provoz. Tahám kulomet. Nemůžu ti dát fakt metky. Pozor, nemůžeš? Tahám kulomet. Pozor, tahám kulomet. Nevidím fakt za nemůžu. Sebe. Tahám kulomet. Pozor. Jo, pak počkej na tu krev. Já za sebe nevidím. Aha, ok, tak řvěte to. Píp, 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 ale. Tak začni, šup. Hej, furt ti to nejde. Hej, tak co do prdele je s tím? Jak ti jako zbyl? Budete bránit. Pici? Ano? Chceš donést bouchačky? Máš vůbec medkit? Jde do toho. Vinci. Zaber to ty sadický zbraně, někde je rozhaštěl. Tak já jsem asi na sucho. OK. Kde jsou všechny? Nevím. Dostal tu zprávu ode mě, strašně volná škola. No. Tak proč jsi nic neudělal, ty vole? Tak, já mám HE granát nabitý. Já mám ještě verfa, já. Cože? Ne, nepůjde, ale... Ty vole. Moje prdel. Arkana plus. To je. Já to má počítač, že jo, střelecké. To je výborné. A potřebujeme zásoby. Odkudže mají? Northwest? Martino, si zaberte se do jeden z těch bunkrů a dějte nám... Vojto, v tom Daka kanónu máme jenom 10 nábojů. 200? 12, 10, rozumím, já teďka momentálně asistuju v datlu. Netuším. Dáme tady zákupy a jen tady dáme 240. 10, 11, v tom kulometu vepředu na Northwest máme asi 200 rán, takže... Střelte, ty vole. Jak jsi to viděl, ty vole. Šetři, Rendo, šetři. Polo? Ano, ale to je ještě takový menší bunkr. Oh, fucking hell. Jako jo, no to vidí, tak. Ne, to je za polo.
Nemáte někdo medkit navíc? Já mám medkit jeden. Dáš mi ho? Máme ho, dej do Baťovi. Díky. A vrátíš se zpátky na pozice. 10-11, I need medics. Rozumím, tak na obaz ještě s tebou. Ricky, stáni se mě, Ricky, stáni se mě. Ghosté! Mám medkit! Máš medkit? Jo, dělej. Mám tu zraní, vole. Ty budu tam problém. Pojďme tam spolu, jo. Počkej, já si ho dám do toho. Mám ho Baťohu. Čemu to je? Že nejsem jistý, kde je moje družstvo, ale jsem si jistý, že jsem na nějaký bojeschopný pozici. Tak co? Polo? Co to kurva je? Aha. What the fuck? Ale vemte si ten menší bunkr na východě. Tam jsou taky kontakty. Máte tam jednu 50. Jo, Lukaru, ty se to kurva nebojíš. To jsou kilometry, které nikdo nechce uložit. Nejde mi ti ten desu jeden někdo. Ty vole, tak já se z toho poseru, vole. A na to seru, vole. Se necháme či zabít. Se 12. Silnice nikdo není, ale jo, je u ní. Kurtku, hač? Jo. 11, tady je desítka. Teda, sorry, 12, tady je desítka. Najít od nás je ještě jeden osamocený bunkr, nechci ho tam zabrát příjem. Už na to nemáme medkit, nebo co je na to? Já potřebuji medkit, no. Chceš? Dám. Dej. Žádný bunkr najít od nás nevidím příjem. Give me might. A šup, tady se střílí. Já jsem tady 12. Kdyby dej mi ho normálně do Baťohu. Kdyby bunker, tak pravděpodobně bude úplně dole v údolí u Peti, protože to je jenom svák příjem. Co nebude vyprávět, co se špatné. Ty vole, jak se ti dostal do Baťohu? Otevřít, vole. Na jich od nás žádný bunker nejsou. Ježiš, já jsem tady furt hledám, ty vole, v tom. Dobře, rozumím, na east. Jsou dva nějaký chápci, je tam normálně patrový bunkr a nějaký okopy, dá se o tom tu střílet na nor do toho údolí. Vidím, vidím. Ty krávo. No, v tomhle není munice. Ghosté? Mám medkit. Mám taky, mám medkit, dělej. Pojď, pojď sem, pojď sem, pojď. Mám ho u sebe, teďka. Mám ho ve vestě, nebo spíš... Oh. Gip. Jak byl tak hodný. Gip mi. Jo, nemám medkit. Aha. Oh, nice. Ano. Já musím podpomadit medkit. Jasné. Ne. Co, jak se tady máte, kluci? Na hovno, vole. Díky. Ty se nemáš nějak jak... to by to ani nebylo, jako. Oh, nice, I can run. Jsou nějak na 12. Freshy? Já. Jsi v pohodě? Já jsem opasný. Já, tady jenom ruce nějaký špatný mám. To je stáří, to je v pohodě. Chyba, blízko, blízko. Víš ty co? Jo, pohoda. Řeším. Hej, hej, north přesně někde. Helikoptera northwest. A skazuje paradrop. Parašutisti! Na ně, sadu na ženskou konvenci. Dobrý, držte pozice, přijďte na ten northwest, ale my se o ně postaráme. Ženská konvence, no jo. A co pak, to jsou piloti? Jo, vlastně. Tak si střílíme. Je tady nějaký šumík, který je blízko, já ho nemůžu vidět. Šup do stromečku.
10 tady 12, jsem tady on top toho bunkru, mám tady dva lidi dole, včetně velitele první čety, potřebuju medika, yes, a fucking B, příjem. Rozumím, posílám toho zdravotníka. To je míčko, se vrací. Jap. Přebijím. Hej, tak kolik docela chceš, abych ti dal na... Vojto! Ty vole, jsi Magor? Hej, můžete mi říct, já jsem do něj vystřelil, ty vole, asi 50 kilové střelil, on furt žil. Kde? To ani balistická vesta by to nezastavila. Ty vole, zales, Rendo, zales. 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 Kdybych ho použijte minové, tak je neumardu. Okej. Okay. Já jsem dostal, vidím je. Já nevidím. Ten kulomet už je skoro právě. Okej. Okay. Ne, no. neplej tvej. To já nestřím, já střím svýho. Nějakej boom? Poslední 9 a boom. To byla ta helinka. Okej, okay, bacha z toho z kopce ze Southwestu můžu přijít. A do píči další medici. To je sanitka. Bacha. Lugaro, dostal jsi to, jsem tak... Ale to je další kulomet, pojď to. Co? Pojď to, to je další kulomet. Nech to bejt, to není naše. To není od nás. Bohužel. A zpátky na pozice. Když se tedy nás jsme stáli na stejných pozicích, příjem. Kurva. Ne. Jsme stáli na stejných pozicích, příjem. To dělo to blíž. Pozorujem, držte to. Vidím ho. Kde? Northwest? Jo. Ty sráči. Mamo. A ještě ne. Ještě se tam nemůžu dát tyhle bipod. Ještě tam je jeden. To píči. Mamo. Jo, galet. Zaskrváci. Hej, můžu jít do prdele ty lidi. A střílej po mě. Můžu jít ty sráčové do hřitě už. Filip. Jo. Asi se nám spnul Filip. Přebím. Filipe. Jo, Filip je v piči. Pokračujeme bez něho. Přebím. 10-11, možná máme jednoho člena spadlýho jakože connection. A hele, slyším něco ze 320 nějak. Jo, už ho vidím tady. Pojď, už je tam vidět. Remote, vidím remote. Ty budou tak 200. Nebo 300 možná. No, nějak takhle. Já dám 200. Já se stromem, nevidím. Ty máš dálkoměr, ne? Seru, nemám čas. Ty jsi myslel mest, já jsem myslel azimut, ne metry. Tam bude tak 150. Tvoje neříkej, když to přišlo, ten stromem. Za tím stromem. Ale pek, to bylo blízko hodně. Vejš. Tyhle, nebuďte na jednom místě. Já ty vole, myslíš, že tady máme obvazy? Hovno. A už je dole konečně, na poslední okay, náboj. Na poslední náboj jsem dal. Přebím. A taky, počkej, to přebíjeme. Vlevo, west. A na by to, ale poslední dva zásobníky. Na by to, ale ještě. A počkej. A já pokradu Filipa zatím. Jo, mrtvý. Házím granát. Házej. Ještě mějte si. To asi nedohodíš, ne? Nebo... To ne. Blízko. Aspoň. Taky hážu. Okay. Hážu, letí. To je dost blízko. Ten mi upíči. To je zatím stromem, ne? Zas. Je mrtvý. You sure? Ještě tam je jeden. Podáma, už ho vidím. Přebím. Jo, dobrý. Dostal ho jeden dási. Jo. Já jsem chtěl tasit už devítku, ty vole. Kámo, já už mám dneska zářezu, že bych na tý pažbu už neměl skoro žádnou bo... Já jsem to dostal. No já taky. Noha. Zase, hej, do prdele, zase levá ruka. Já taky, já nemůžu moc chodit. Do píči, já si zavážu ruku. Levou ruku. Dejte mi někdo, pos. No do prdele!
Dá se noha. Já asi mám taky pocit, že... Tak... Ujevrici. Tebe mi obej prej nejde, co jsem pochopil, že by mi obej nejde skladiště, tíký hovadin. Potřebu... Já se půjdu kouknout dovnitř. Nemůžu chodit. Že má nějaký obazy. Nemá, dobrý. Ale má krev, tu si vezmu. Lugaru? No? Máš obazy? Momentálně jich potřebuji na seba použít. Dobrý, dobrý, pojďme. Někdo free obazy? Zdarma? Je, ale víš co, já supuji od toho bumbru. Tvrd. Jo, potřebuji ještě někoho jednoho, takže nechoď. To je 40. Kamo, co ten minomet, ten použít můžeme, nebo ne? What? Kde jsou nějaký mrtvoly? Jako naše mrtvoly. Kerej mi, aby nás nebyla flanky. Já vážu sebe. Proč se tam nikdo nezůstal? Potřebuji jenom nějaký obvazy zdarma. Vážu popuhové, Angelo Kerej. Tak se vem, ne, z batohu. Je tu bedna z batohu. Jo, tam jsou... Tady. Jako jo, no. Jo, klidně, příjem. Děkuji. Není tady bedna. Jak to? Já potřebuji jeden bod. Jo, je tam. Je mi to otevřít. Je to v batohu. To nikdo nezní, protože jsou všichni mrtví? Zatím jo. Hej, Rando, vem mi taky. Česna... Vůbec nic není. Co tam v tohle, ale dobrý. Jo, dobrý, já si vezmu. Měj ten baťoch k sebe ještě. To by se tady piju kapsy. O tom ještě snad přiš. Jsou tu, že jo, kluci, kdo nepotřebuje za vás. Dobrý, díky. Váže, tak... Jo, pište pryč. Tak jo, pijem. Do píči těch bude zase. Připravte se na kontakt, měl jsem záškup. Okej, já nemůžu brát ani věc. Sami jo, jsem měru. Čap. Já to můžu krejt, ale je potřebuji ovázat. Okej, za chvilku se dodělám sám. Jako já jsem tady sám, jsem nejlíbý. Wow. To je něco těžkýho. Něco obrněného na Nortu? Já to slyším. Northwest, no. Nejspíše BVPčko na Nortu. Pichota Northwest. Ty vole. Brando, ty máš ten raketomet, viď? Mám, ale já jsem na ovozíky. Pojď. Čo? Máme, ale Renda je v piči. Já udělám tohle. Ne, to je tank. Tak je to T-34. Vinci, kde by tam za to bezko? Já ho nevidím, už to je T-čko, vole. Já je, tak je to bevko, dobrý. 138. Cílej, pojď. Hezky. Dobrý, Jirko, zkus se podívat dovnitř do těch bedn. Tam je nějaký dobrý. Jo, běžím. Já, a nesipi do ty kasem si pro něj doběhnul, ale zničí to. Ale dobrý, pojď. Nevadí, nech si ho, budeme potřebovat. Au. Bacha, schovej se. Schytil si ho. Jo, krváce to. Ty dvě. Do píči. Au, ale tohle bolelo. Vince, zaškrtím tě a otáhnu tě. Vince to dostal, do píč. Vince to. Vy se použijete můj raketomet nebo ne? Jo, nepoužili, mám ho furt. Dobrý, nech si ho, nechte si ho, budeme ho potřebovat určitě. No, tak můžeš, tak hoďte. Blízko. To jsem musel zaškrtit, hej. Fuck you. Ty vole. To bylo blízko. Blízko, tady pod náma. Vidíš ho? Je tady dole, mrtvej. Vinci, vážu tě, jo? Vydrž. Díky. Máme krev nějakou? Já mám jednu. Chceš? Napíchni mi, prosím tě. Jo, letím. Proč mi nejde napíchnout? Jo, já si půjdu pro to. Já jsem použil. Vážu tady. Jo.
Dobrý, tak nemám. Nemám. Napiš mu. Dobrý, já si ho vezmu, dobrý, nech to. Hej, máte obazy? Já mám nějaký, chceš? Já mám. Jo, já si vezmu. Jde raketomet. Já ho mám u sebe. Ne, ty vole, nehejbej se, prosím tě. Nehejbu. Ty ho máš. Tak jo, raketomet. Já mám taky. Rendo, koukej tam radši. Koukejte tam. Moje někdo tam koukejte. Kdyby něco křičte, jo? Jo. My taky máme. Až tady budou lítat na ruce nohy. Jak jsou to ještě někdy raketomety, asi nevíte, co? I don't know. Tak to nevím. Ale vypadá to, že už tam nejsou. Se 12 dočeknou nepřátelskýho oficíra pro nějaký materiál, co se... Dobrý, sundej si škrtidlo. To 10, rozumím, ale opatrně. Jako bych nebyl opatrný celou. Díky. Nice. Já mám náboje. Dobrý. Co tam je? Ty pičo, tak tohle se mi líbí. 9 nábojů. Něco je tady? Ne, to je vzadu. To je ta. Nestřílej. Nástřel? Já nestřílejím. Ne. 10-12, žádný dokumenty na něm nejsou, ale zjistil jsem, že používají naše vysílačky. Nebo aspoň on jí má příjem. To neviděli? Ne. Ani hovno. Tak se to rozumím, ale výšak, to asi Zeus neovlivní. Já vidím. Já myslím, že defaultně nemají 3-4 trojky u sebe, je šanci jejich. Tory, já mám trávu. Moje povinnost, dělíme to potom na dobrý. Tak, já jsem raketomet, bez raketometu. Já jsem kulomet, takže já jsem pohodl. Z 9 nábojema. No, to už se odleží, a pak mám ještě svoje. To bevko by se dal použít jako výbušnina. V pohodě máte dost zásob medických a tak. Ale ne. Medický ne, za munici jo. Medický, nemám ani jeden morfin. Dej mi do Baťo nějaký... Baťo, berte. Máš tam, díky. Mám doplněný úplně. Jeden krejte, prosím vás, ty vole. No, já si pomám vezmu. Lugaru, vem si ten kulomet. Potřebuji morfiny. Jo, mi tu, jo, jako, klidně i ten salin. Dobrý, beru teďka. Ten salin potřebuji, ty vole. Salin si klidně berte, ty se ženu. Jo, dobrý, díky. Hop, o, ty vole, to je blízko, blízko, lehni. To jsou smoky. Nejsou. To nebyly smoky, ale bylo to... Pěchota. Běžej. Ty vole, ne. No prda, tam nedám. Pěchota Northwest. Má RPGčko. Ty sráči jeden, já jim tam pošlu. Dobrý, mrtvej. Užijte si to. Čepím. Takhle. Do píči.